Vítejte u 610. podcastu Fight Club ve studiu Games.cz. Já mám pocit, Aleši, že jsi to pustil tak jako trošku náhle, takže doufám, že jsme slyšet a vidět, že lidi viděli znělku. Jo, viděli znělku, určitě. Mám mávat, nebo ne? Oni nám snad řeknou, já si myslím, že to bude v pohodě. Každopádně... Já se jmenuji Pavel Makal, vedle mě je náš šéfredaktor Aleš Smutný a máme tady po strašně dlouhé době vzácného hosta, takže mám velkou radost, že tady můžeme přivítat Martina Veselovského, novináře, moderátora, spisovatele a v neposlední řadě taky hráče. Dobrý den, toho spisovatele bych poprosil vysvětlit teda. Tak Aleši, ty jsi mi napsal notičky. Ty možná o něčem nevím. Já jsem přišel na Wikipedii a pak jsem si našel v nějakým rozhovoru, že jste se podílel na jedné knize. Takže tam byl spisovatel a tím pádem... Takhle, ne, to byl jako rozhovor prostě s plzeňským, teď jsem zapomněl tu funkci, prostě katolický jako šéf plzeňský diecéze, tak Tomáš Holub. V tom případě doporučuji upravit Wikipedii, pokud s tím nejste spokojený, ale myslím si, že prostě už jste v databázi vedený jako spisovatel. Tak to je skvělý, ale na druhou stranu to je skvělý. Jako to se nestratí. Jo, to je pravda. Výborně, takže první faux pas, asi v prvních 90 vteřinách. Vedeme se skvěle. Samozřejmě my máme spoustu otázek připravených, ale i vy se můžete v rámci chatu zapojit, protože vzhledem k tomu, že vysíláme živě, tak máte tuhle tu unikátní příležitost. Já se o to budu starat, Aleši, ty asi tady nemá žádné zařízení, přes které se na to můžeš starat. Takže ne, máš určitě otevřené naše... Aleš má otevřenou Wikipedii, takže... Jo, jo. Já už jsem zavřel, to už jsem stavřel. Ne, teď máš mít otevřené naše podrobné notičky. No teď tady je, ti otevřu dokonce víc, jestli chceš tady zamachřit. Wow, OK. Tak, jako vždycky my máme takový téma na začátek, na rozpovídání, a to téma je, co jsme hráli. My jsme to nakousli už trošku ještě předtím, než jsme začali vysílat, ale přesto se vás teda obou dvou musím zeptat, hráli jste v uplynulém týdnu něco? Jo, už jako stejně jako poslední 3 roky v podstatě na mobilu Call of Duty. To je jako, Aleš, já vím, že ty máš určitě spoustu dalších věcí, které bys chtěl hrát, ale já se u toho chci zastavit. Ne, protože se u toho, protože... Já upřímně vlastně neznám nikoho, kdo by hrál Call of Duty na mobilu, ale protože jsem si v nějakém předchozím rozhovoru už jako jsme zjistili, že hrajete Call of Duty na mobilu, tak jsem si řekl, že si to stáhnu a vyzkouším. Pak se ukázalo, že ta instalace je tak velká, že se mi nevejde do telefonu a že musel odstranit tolik věcí, že bohužel na to nedošlo. Takže jsi to nehrál. Takže jsem to nehrál, ale mám k tomu jako spoustu otázek. Protože já jsem na mobilu kdysi zkoušel hrát jiný Battle Royale hry, jako je třeba Fortnite nebo PUBG. Jasně. A Call of Duty oba dva s Alešem vlastně hrajeme v té velké verzi na konzoli, na PlayStationu, případně jsme to asi zkoušeli i na PCčku. Vy máte zkušenost s tou... Jo, jako hlavně. Jako já jsem na střílečky, takže jsem vlastně, jakmile jsem se ke střílečkám s nějakým normálním počítačem kdysi dostal, tak jsem začal s Medal of Honor a s Call of Duty. Jasně. Takže Call of Duty mám jako takovýhle stoch na Steamu, prostě jenom her od kod. A teď jenom to mobilní Call of Duty je teda multiplayer, předpokládám, ale je to... Je tam multiplayer, je tam Battle Royale a je tam nějaký zombie mod. Jasně, takže vlastně je to ta... Je to plnohodnotný. Je to plnohodnotný Call of Duty, tak jako to. A vy hrajete teda ten klasický mulťák, nebo spíš to Battle Royale? Obojí. A co tak jako radši? Tyjo, fakt úplně podle nálady, tak Battle Royale je prostě jako mírně na delší lokte, když se to podaří. Jasně. A ten single, protože já to hraju sám, já nemám žádný kamarády. To je to smutně teda. Mám kamarády, se kterýma bych to mohl hrát. A takže to je opravdu na střídačku. Jediný, co upřímně nenávidím, je ten zombie mod, ale ten jsem vlastně nenáviděl u všech jakýchkoliv her. Jako ten typ tý nabíhající hordy, opakující se, to mě vlastně vnitřně irituje, jako že to zařízení okamžitě chci rozsekat. Jasně, tomu rozumím. No a jak jste si zvyknul na to ovládání? Nebo máte nějaký speciální takový ten třeba backbone ovladač s tlačítkama? Ne, viděl jsem to, díval jsem se na videa. Mám to stažený i na iPadu, jako říkal jsem si, větší obrazovka, jestli to bude lepší, a na to mám asi malý ruce nebo něco, takže to nebylo úplně ono. Jako byl jsem hrozně rezervovaný k tomu. Kolegyně Alžběta Zahrádecká kdysi jako z rozhlasu mi jako říkala prostě, že to není úplně špatný, tak jsem to jako zkusil a fakt jsem si říkal, jako nic nemůže být lepší, než to hrát na počítači, protože já nehraju na konzolích, jenom na počítači.
A prostě nějak jako to klaplo. Zkoušel jsem i jiný Battle Royale, jenom jako na chvíli nainstalovat, jestli to náhodou nebude ten zážitek herní stejný. A tohle je prostě nějak, z nějakého důvodu, nevím úplně přesně to, z jakého, to je přesně ono. No, protože já jsem vůči Battle Royale byl dlouhodobě jako rezervovaný právě proto, že mi přišlo, že ty zápasy jsou většinou strašně dlouhý a když člověk umře, tak ho čeká, že ta cesta do volby, teď zase čekat, než se najde ten tým těch 100 lidí. Jenomže tady je velká výhoda v tom, že podle mě to je z celého světa jako penetrovaný a zanesený hráčem a i po těch 3 letech jako tak moc, že tam jako prodlevy u jakýkoliv hry ještě s jinýma lidma jsou jako v řádu jednotek vteřin. Takže tam to prostě celý běží jak na drátkách. Tak to je... To vypadá, že jsem tady jako agent Call of Duty. Ne, stáhněte si to. No a pokud máte dost místa teda na telefonu. Jako samozřejmě mi vyhovuje, protože pravděpodobně někde ve mně jako se schovává jako v podstatě skrblík, tak mi jako vyhovuje, že to není pay to win. Jasně. Je to jako klasický jako předražený prostě battle passy a jako nějaký skiny. Nějaký jako famózní zbraně, které ale ve skutečnosti tu účinnost mají plus minus stejnou jako ty defaultní, takže... No a to mě vlastně hrozně zajímá. Investoval jste někdy do toho? Vůbec? Ani do tohoto? Ne. Protože já jsem v uplynulém roce... No přiznej to! Já jsem v uplynulém roce konečně našel ty kamarády, se kterými bych mohl hrát Battle Royale. A pustili jsme se teda do Fortnite, vůči kterému já jsem měl jako velikánský předsudky. Říkal jsem si, je to barevná kravina pro děti a takhle. Ale z Fortnite v loňském roce vymizel ten stavěcí režim, nebo respektive oni přidali novej, ve kterém už se jako nemusí stavět. Aha. A v tu chvíli to samozřejmě mohli začít hrát i lidi, kterým není 12 a nemají to ADHD, že a zvládají. Nemají tak rychlý ruce. Přesně tak. A hrajeme to prostě ve skupině lidí okolo 35. roku věku a je to prostě skvělý. Je to fakt jako perfektní hra. Pomalý, v klidu. Přesně tak, dokážeme tam občas i vyhrát prostě. A máme vždycky jako, máme už... to říct. Prostě už jsme dokázali identifikovat ty časy, kdy ty děti jsou buď ještě ve škole, anebo už museli jít spát, takže tam jsme schopni prostě nejvíc uspět. Ale jako, i když ta hra je stejně jako to Call of Duty free to play, tak už jsme do toho zahučili za strašný peníze, protože... A jako tam kupujete jako něco, co vás... Skiny, potom... skiny. Protože jako za skiny? Jo. Já ho musím nabonzovat. Já jsem to s ním hrál teda dvakrát, jo? Ale on prostě si musel koupit za asking banánu, následně jakýho special banánu a potom, že ten banán umí hrát na banjo a pak si ty ostatní museli koupit. Jo, a to zní cool, jako. Je to super, protože Fortnite je v podstatě první funkční metaverzum, kde oni mají tady spolupráce, že s Marvelem a s DC a teď tam běhá prostě Rick a Morty a do toho Vetřelec prostě a tenhle stej. A bohužel to umí velmi slušně monetizovat, takže třeba teďka jako přišel balíček s Isaacem Clarkem z Dead Space, že? A to víš, že jsem za to ty 300 dal, jako. Jako fakt, jo. Jo, tak, takže nebuďte jako já. Takhle daleko teda fakt nejdu. Ne, jako v Call of Duty jsou jako, teď byl nový čínský rok, takže vlastně je to celý zabalený jako takhle. Předtím bylo mistrovství světa ve fotbale, takže jsem to 14 dní nehrál, protože mě to úplně irituje k smrti prostě a tak dále. To se, ono se to projevilo i v tom velkém konzolovém nebo PC Call of Duty, že jsi tam mohl hrát za Neymara snad a za tyhle ty lidi. No jako tam úplně... Neymara a Messiho, kdo chce hrát za Neymara a Messiho. Absurdní. Kdo chce hrát fotbal, no to je jedno. Přesně, tak koho zajímá fotbal, koho zajímá kopana. Přesně. Aleši, chceš se pustit do nějakých těch otázek, které jsme si tady připravili, nebo já se můžu podívat teda mezi tím do chatu. Ty jsi mě nezeptal, co hraju. Aleši, co hraje, to je pravda, to jsme ještě nevyřešili. No. Aleši, co hraješ? Já teď hraju Marvel Snap, protože jsem se naučil skvěle držet dudlík palcem a druhou rukou prostě hrát kartičky na mobilu. A začínám se v tom stát fakt dobrým. Jako. Takže jsem vlastně dva mobilní hráči. Ano, jste dva mobilní hráči. Já nemám čas vůbec jako na velký hraní. Takže... K tomu vám řeknu ještě jednu věc. Když jsme měli úplně malý děti, tak jsme měli ten nafukovací míč takový, ten, co se na něm jako dá pohupovat. Jasně. A já jsem to ladilo s dobou, kdy jsme hráli Need for Speed Porsche Unleashed. To je hrozně dlouho už. A já jsem se to naučil hrát na klávesnici jako v podstatě jednou rukou a s tím, že jsem se ještě houpal na to míči. Ale to je dobrý skill. Tak Aleš, máš tip na to, co ještě vytrénovat. Lásko, neposlouchej, možná se dívat.
Teď mi došlo, že možná jako Kristýna se dívá, já jsem tady propálil, kolik jsem utratil ve Fortnite, protože já vždycky říkám, jsou 10 koruny. Prostě. Jo, jasně. Ano, takže mám. Jako, kolik si myslíš, že může stát takový skin do videohry, to přece nemůže být moc peněz. Já tady poděkuju Václavovi za prémiový, ani nedotaz, ale komentář, že nám posílá baťovských 250, tedy 249 korun za to, že jsme zvládli dostat do vysílání spisovatele. A že to byla dřina. No, tak já ještě rychle teda smáznu to, co hraju já, protože já teda na rozdíl od vás jsem jediný, kdo nehraje na mobilu, i když teda hraju na mobilu samozřejmě Candy Crush Ságu. A v uplynulém týdnu se mi podařilo konečně dosáhnout úrovně 5000, což je vlastně... Znamená, že nemá život. Kdybych asi někdy před 2 lety omylem neměl zazálohovaný progres a nehodil si telefon do továrního nastavení, tak věřím, že už bych byl daleko dál, ale i tak jsem na sebe hrdý. Nicméně ten hlavní čas, který já trávím teďka u hraní, je u recenzování hry Forspoken. Nevím, jestli jste ji zaregistroval. Asi nevím. Je to taková akční adventura s děvčetem z našeho reálného světa, který se jako propadne do fantasy světa, řekněme, takovým portálem. Ale nějak to nezmění její povahu, takže ona tam prostě vidí draky a říká si, co to je za posraného draka. Jako, je to prostě taková typická dívka z New Yorku, která ještě navíc prostě žila někde ve slamu a nebyla úplně na tom sociálně dobře. A je to japonská hra, takže to... Jo, jak si Japonci představují, že mluví mělorská dívka ze slamu. A má ještě ke všemu mluvící náramek. A oba dva mluví úplně neustále, takže já už jsem z toho jako takový trošku... Jako, jak by to řekla ta mladá mělorská dívka, jsem z toho takový trošku vytrigrovaný možná. A je to hra, která upřímně, já ještě jako nejsem tak daleko, abych ji mohl zhodnotit, ta recenze podle mě vyjde třeba v pátek, ale je to suverénně hra s jedním z nejhorších začátků, který jsem za poslední dobu zažil, protože to, jakým způsobem ona člověka neustále vytrhává z hraní, jako tím, že vy třeba uděláte jako 10 kroků a spustí se cutscéna. A v té cutscéně se jako nic zásadního nestane, ale vy prostě ztratíte tu, jak to se hezky česky říká, player agency, jenom aby vám ten narrativ byl nějak jako teda prezentovaný asi ze štího úhlu, nevím. Ale děje se to úplně neustále do té míry, že třeba jedna z prvních misí, asi třetí, je prakticky úplně neinteraktivní. Že ona trvá prostě třeba 15 minut a během těch 15 minut uděláte třeba 10 kroků. Ale to je všechno, prostě nic jiného se tam neděje, takže to mě upřímně moc nebaví a doufám, že se potvrdí nějaký spekulace, o kterých jsem četl na internetu, že čím dál tý hře člověk je, takže to bude lepší, ale kdo ví. Že si zahraješ. Že si třeba i zahraju, no, protože interaktivní filmy nejsou úplně nic moc pro mě. Na čímž se asi shodnete? Co jsem cílal rešerši, tak poslední, co jsem četl, je, že Firewatch je hezký film, který si hraje s emocemi, ale není to hra. Pořád si to myslíte? No, co si pamatuju, tak to byl spíš takový jako chodící jako simulátor s nějakým jako náznakem jako příběhu, který vlastně mi v hlavě zůstal jenom, že si Immerware volal s nějakou ženskou vysílačkou, jo. Ale že bych jako vydoloval z hlavy úplně přesně, jako o čem to bylo, to teda ne. Já mám na Firewatch jednu vzpomínku, a to nevím, jestli se mnou budete souhlasit, že tam se někdy třeba v první třetině hry stane, že ten hlavní hrdina dostane kamenem do hlavy nebo něčím, omráčí ho to a pak se probudí. A celý zbytek té hry, já už jsem chodil těma opuštěnýma kaňonama a pořád jsem se tak jako tou postavou otáčel, jestli se za mnou někdo neplíží, a to vlastně bylo to úplně nejlepší, co ta hra nabídla, protože potom to vyvrcholení příběhu bylo takový docela dost slabý. Takže je to velmi oceňovaná hra, ale Pavel tady nesnáší walking simulátory. A když nějak přemýšlím, jako, kde je vlastně ta míra té interaktivity, kde to u vás překračuje tu hranici, což já jako úplně chápu, že některé hry jsou opravdu, že tam člověk jenom chodí a... Jako, kdybych to měl říct jako úplně jednoduše, tak pokud nemám prostě kvér v ruce a nestřílím, tak je něco špatně. Tak je jako něco špatně, ale je tam jako u mě velký ale, protože prostě cokoliv třeba od Amanity jako je pro mě úplně úžasný. A to je, na tom se asi shodneme, jako to je celý, ty hry jsou celý úplně jinak vlastně. A zároveň mě iritujou, protože prostě nejsem schopnej,
až možná na první samorost je dohrát bez těch nápověd. A když se prostě v mašináriu dostanu až na konci, tak si nevšimnu, že si mám dát zvuk navrch, protože prostě tam je ta zvuková hádanka na konci, takže se na tom zaseknu prostě asi na týden, když mi to kamarád prostě prozradí jako a tak dále. No. A líbily se vám ty poslední Creaks? Taková ta, což je vlastně jako nejvíc hra od Amanety, když bych to tak jako... Jo, a tu jsem ještě nedohrál, jo, protože... To je fakt docela tuhá, no. No, já jsem vlastně, jako, a to je to, že potřebuji ty nápovědy k tomu, já jsem vlastně na tyhle ty hry hrozně marnej. Protože jako už jenom na začátku jako změny těch plechových psů v ty kamna, nebo jak to bylo s tím světlem a tak dále, jasně, to mě úplně jako bouchá hlava z toho prostě. No, no a pak je to čím dál horší. Ještě horší, to je super. Pak jsou tam věšáky a kde si to si... Ale já jako fakt vlastně, jako všechny ty hry, já tě dělal kdokoliv, jako z Amanity, tak jako hrozně se mi líbí, hrozně oceňuju, jak je to udělaný, jak je to nakreslený, jako ty mechaniky všechny. Jako opravdu je mám hrozně rád. Nemusím je nutně dohrát. Jo, jo. No, já... Dohrála? Výjimečně. Vlastně výjimečně. No. Takže stačí ochutnat a jít dál. No, spíš vlastně asi jde o ten čas, jako který tam strávím. Jako Borderlands jsem dohrál, mám pocit, dvojku. Potom všechny ty rozšíření jsem tak jako různě nakousal. A jako v momentě, kdy vlastně mě to nutí jako kvůli mýmu malýmu skillu jako ty scény jako opakovat a furt umírat, tak mě to prostě přestane bavit, protože jako je to moc krásný, jako moc se mi to líbí, zvlášť Borderlands prostě tou grafikou jsou super, ale... No, to je vlastně něco, co mě teď napadlo, to je jako nepřipravená otázka, ale vydávám se do Uncharted teritoria teďka. Ale jestli vlastně nepociťujete jako fanoušek stříleček, že teďka na rozdíl třeba od období před 5-10 lety je ten žánr dost slabý, že jako umírá na úbytě. No, jako já si to můžu, dejme tomu, myslet, ale musím říct, že jako moje herní jako angažmá vlastně jako dost klesá, takže si nejsem jistý, jestli to není tím, že to trošku ztrácím ze zřetele. Na druhou stranu, jako poměrně pravidelně čtu skóre, takže se jako snažím jako udržovat, nevím, jestli můžu mluvit o konkurenci, ale... Jo, to jsou konkurenci, to já vím, papír. Ne, jakože prostě, jako, že mám nějak jako pocit, že jako vím, co plus minus vychází, aniž bych to nezbytně musel hrát, ale jasně, no, tak prostě jako něco jako Dishonored prostě jako v obě dvě tady teď pro mě není. Tím, co tyhle dvě věci prostě byly úplně jako famózní. Ty jsem mimochodem vlastně dohrál. No, ale já se budu nesouhlasit, protože mě se tady trochu zlepšuje s těma střílečkama. No, já jsem to spíš myslel jako v tom žánru těch skutečně jako 3Ačkových velkých projektů, protože vychází Call of Duty stabilně, že prostě na máme. To se můžeš spolehnout každý rok, i když letos kdo ví, jak to bude. A poslední Battlefield byl jako... A to bylo 2042? To bylo strašný, že jo? To byl prostě rozbitý mes. A jinak je to prostě... Ale já bych tam třeba zařadil třeba i takovýho Helsingera, který je podle mě velice povedený a skvěle kombinuje tu akci střílečkovou s metalem. Teda pokud jste tolerantní k metalu, tak je to dobrý. K tomu jsem se nedostal. A rád to mě nový a přemýšlím. A hlavně teď je teda strašný boomer shooterů takzvaných. Což je... Boomer shooter jsou střílečky pro boomery. Přiznejme si to. Prostě takový ty 90-kovej styl. Jako typově to je co? Je to v podstatě jako kdybyste se propadnul do roku 97 třeba a začal hrát Duke Nukem 3D nebo Duma, nebo já nevím, Rise of the Triad. V grafice na jakou si vzpomínáte, že to tenkrát mělo, akorát, že to takovou grafiku nemělo, to prostě jaká ta retro stylizace, ale přesně tím, jako tou rychlostí, těma herníma mechanismama, tím, že to není nějak jako překombinovaný, tak je to v podstatě návrat tohoto toho žánru. Boomer shooter, říká znovu boomer shooter, protože to hrajou prostě lidi, kteří to hráli kdysi. A teď se mimochodem ty tři nový Wolfensteiny z před pár let, to je boomer shooter? Ne, to jsou, že jo, to je moderní pojetí vlastně tý staré značky, mimochodem jsou to fantastické hry. Jsou boží úplně. Ale teda ten poslední už asi trochu míň, ale... Ale jsou super. Ale ten první byl. Nacistický roboti jako a tak dále, takže jako co tam vůbec nemusíme o něčem bavit. Hitler, jako víc nepotřebujeme. Aleši, ne, prostě... Dobře, řekni to jinak.
Mrtvý Hitler, víc nepotřebuje. Lepší. No a nebo vlastně na pomezí tohohle toho je trošku ten Doom, že jo, z 2016, mm-hmm. nebo ten 3 roky starý, který je pořád jako výrazně modernější než mm-hmm. než ty skutečně starý Doomy, ale vlastně tam jde spíš jako o tu grafiku než o ty herní prvky, protože jinak je to prostě rychlá střílečka, nekomplikovaná. Ale co já jsem se teda dočet, tak vlastně pro vás ty Boomer Shootery nebudou zase tak jako inspirativní, že jste začal hrát po roce 2000. Mm. Jo. Já jsem vlastně předtím neměl, jako celých těch 10 let předtím jsem neměl jako na čem to hrát, protože jsem nějak neměl asi celou dobu prachy na to, abych si pořídil počítač tehdy. Takže jsem se k tomu fakt dostal až se svým prvním prostě kompem a na tom prostě jsem rozjel Need for Speed. Porsche Unleashed, je to tak. Jo. Tak to je okolo toho roku 2000, to by odpovídalo. Takže třeba když jste v průběhu 90. let v Ačku měl třeba nějakého mladého muže, který byl závislý na videohrách, tak to pro vás byla jako nějaká odstrašující záležitost? Ne, to úplně ne, protože kolem mě jako bylo dost kamarádů, kteří to normálně hráli, ale jako fakt vlastně těch 10 let mezi jako tím, kdy ještě dojížděli takový ty klasický jako automaty v 80. a tím, než jsem si pořídil vlastní, tak těch 10 let prostě jsem jako dělal jako jiný věci. Jo. Prostě než že bych hrál. No. Já bych se vlastně v těch otázkách ještě vrátil k tomu, co už jste tady trochu nakousnul s tím score, protože a vlastně i k tomu, o čem jsme tady mluvili, že my se o hrách moc nebavíme. Jestli... Můžeme se bavit o něčem jiném, jestli mám to jako... Ne, nebo takhle, na to taky samozřejmě dojde, ale ta moje otázka spíš mířila k tomu, jestli sledujete herní média, abyste se udržel v tom obraze, takže jste řekl, že čtete score, nevím teda, jestli ještě něco jiného, třeba nás. Jako doporučoval bych třeba Games.cz, já jsem docela dobrý web. Já jsem to pochopil. A v momentě, kdy jste mě sem za pomoci Alžběty Trajanové dostávali obtížně a těžce, tak jsem samozřejmě se díval, kam jdu a tak dále. Ale já mám takový jako pocit, že vlastně asi v téhle oblasti jsem nějaký závislý s tím papírem. Já si vlastně moc papírových časopisů nekupuju. A teď jsem zjistil, když jsem si šel pro pravidelnou várku, že si pravděpodobně na papíře kupuju jenom dva. A to je Score a potom ATM, což je armádní technický magazín, což je jako můj jako druhý kůň. A to je dobrý jako retro. Já to oceňuji. Já jsem to taky kdysi kupoval, takže já to oceňuji. To prostě... No ale jako notabene pro mě jako teď s tím vším jako děním jako na Ukrajině a tak dále, to je téměř jako must have. No. No a ta moje druhá jako propojená otázka s tímhle bylo, jestli vlastně třeba ve svém okolí, jste říkal, že nemáte jako s kým hrát, ale jestli máte třeba někoho, s kým se o tom bavíte. Jestli jako máte, já nevím, jestli třeba, já nevím, vaše kolegyně Daniely. Ne, Daniely nehrajou, ale můj další kolega, vlastně náš výkonný šéf Honza Úředník, tak ten, myslím si, že teď nějak jako zkoušel nějaký Battle Royale, mi ukazoval právě, to byl jeden z těch mojich pokusů jako na mobilu odstoupit. Ale jinak my, když jsme dělali ještě v České televizi v Událostech komentářích, tak jsme hráli právě první Modern Warfare, respektive to druhý, jako MW2. Jasně, ale to první. 2009 tak. Prostě. Takže vlastně jsme to v práci zabalili někdy v 11 a pak jsme hráli prostě ještě s nějakýma jeho kámošema někde z Ústí, jako, a oni na mě furt řvali, debile, kup si počítač, protože já jsem měl zase opět špatný prostě noťas jako na hraní a celý jsem jim to kazil a spožďoval vlastně, ale jako bylo to skvělý. Jako musím říct, že jako tam jsem pravděpodobně asi ztratil jako nejvíc hodin svého života, no. Teda ztratil. To není ztráta. Je to prostě, je to radost. Mimochodem, o konzolích jste nikdy ani nepřemýšlel? Ne. Nevím úplně přesně proč. Nějak jsem prostě od začátku jako mám ty pracky jako nařízený jako na klávesnici a kdykoliv jsem držel ovladač, tak mi to nějakým způsobem nešlo a úplně si neumím představit, jako že budu jako tak relativně, co chci říct, tak dobře hrát ty střílečky, což je pitomost. Že bych je pravděpodobně hrál ještě daleko hůř jako s tím ovladačem. Jako hrajete Call of Duty na mobilu, takže musí to být prostě dobrý. Něco, co já si neumím vůbec představit. Mimochodem, ale splece, Vašek, který tu dneska není, tak jako hrával Call of Duty na mobilu chvíli. Aha, dobře. Tak. Takže jako nejsme tak nepolíbení v redakci. Já tady mám pár otázek na takový jako herní zvyky, protože jsem zaregistroval teďka, že
existuje spousta her, u kterých třeba já, že jsou tak jako generický, řekněme, nebo tak jako blbůvzdorn, že u nich dokážu dělat ještě jako něco jiného. Já u toho teda specificky poslouchám podcasty nebo zpravodajství, nebo prostě třeba, jo. A tak mě zajímalo, jestli jako zvládáte taky jako multitasking, nebo jestli prostě čas na hraní je vyloženě pro vás ten čas odpočinku od všeho. To jsem teda vlastně neskoušel ještě. Jako já bych neměl jako moc říkat, zvlášť teď v této době, kdy prostě podcasty jako jsou pro mnoho jako lidí obživou a vlastně pro nás je to taky jako DVTV důležitý, ale já vlastně podcasty skoro neposlouchám. Mě to úplně irituje, jako poslouchat ty dlouhý, jako rozumíte, jako já dělám, jako já se živím tím, že dělám rozhovory s lidma, takže tak už nechcete poslouchat, jako tomu rozumím. A jako co mě, a jako samozřejmě jsem slyšel jako různý typy podcastů a co mě jako úplně irituje, když je to prostě hodina nebo hodina a půl vlastně jako, jakože improvizace, tak to jsem úplně mrtvý. Jako tohle prostě. Ne, to není pravda, to je takový, jako, že tam jako lidi říkají jako svoje názory a je to takový jako volný flow jako tý mysli, tak to bych se asi radši zabil. No, to celkem chápu. To taky, no. Já teda naštěstí poslouchám jenom ty strukturované většinou zpravodajský nebo podcasty různých médií a vlastně to začalo během covidu, což byl takový ten jako první moment, kdy jsem začal vyloženě cíleně sledovat média hodně, pak se to přelilo logicky do války na Ukrajině a teď se to samozřejmě zase jako přelilo do prezidentské volby. Že? Takže já za den... Co budete dělat teď o víkendu? Já věřím tomu, že se zase něco stane. Prostě, jako v tomhle tom, ve světě, ve kterém žijeme, prostě o tom vůbec nepochybuju. Já stejně nechápu, jak to dokážeš. Já prostě buď se věnuju tomuhle, nebo se věnuju tomuhle. To je jako kdybych měl poslouchat podcast a u toho číst knížku. Hele, já rozumím tomu. Hlavně, když přece, tak já teda znovu zůstanu jako u toho, co hraju, ale tam je, jako já to můžu hrát jako se slumeným zvukem, ale to je polovina legrace. Takže když to hraju jako se zvukem, tak já do toho nemůžu ještě něco poslouchat. Já už jsem se naučil ten zvuk u některých typů her eliminovat. Samozřejmě prostě u kompetitivních stříleček, jako Call of Duty, to nejde, protože ten zvuk je jeden z zásadních nástrojů k přežití. No. Protože prostě potřebujete slyšet, že někdo běží nebo po vás střílí. Ale já třeba teďka jsem dlouhodobě hrál Monster Hunter Rise, což je prostě hra, ve který chodíte lovit velký zvířata. Prostě a to má souvislost s tím filmem s Milou Jovovich? Ano. Ano, je, ta hra je stokrát lepší než ten. Ta hra je skutečně dobrá, ten film je prostě film s Milou Jovovich. Mila Jovovich. Jo. Ale to nechápu, tenhle argument zcela chápu. Podle mě dost ultimátní argument. Tak ano, to je přesně ono. A v té hře prostě se jako lovec vydáváte do lovišť. Někam. A tam prostě lovíte něco, co vypadá jako kříženec dinosaura, draka. Je toto. A tam člověk ten zvuk vlastně nepotřebuje, protože ten souboj s tím monstrem trvá třeba 20 až 30 minut a je to v podstatě jako taneční představení, kde okolo něj prostě házíte kotouly, snažíte se do něj jako třískat a vlastně jako ten mozek jede na volnoběh a jediné, co potřebujete, jsou ty reflexy, takže to je ten moment, kdy já prostě poslouchám audioknihy a rozhovory a podcasty. A vnímáte ten obsah, co posloucháte? Jo, jasně, fakt jo? No jasně. Jako respekt, no, protože já tohle z toho nedávám. Ani já ne, no. To bych to prostě... V tom případě mi chybí někde část mozku, jako, která by tohle to dovolovala. No se teda říká, že ženy dokáží multitaskovat, takže nepřemýšlel. Tak hele, třeba dneska, to jsem nepřemýšlel, třeba dneska jsem si dělal daily quest ve Fortnite dopoledne a poslal jsem u toho vás s Danuší Nerudovou. Takže, a bylo to úplně v pohodě prostě. Takže... To je jenom takový tip pro vás, kdybyste potřebovali do svého života jako nadspat. Opravdu wow. Dobře, hezky. Já se tady dívám po dotazích diváků a většinou jsme odpověděli. Máme tam jeden. Máme tam jeden od Lukáše Hrušky. Přesně tak, který se dá navázat na tu Milu Jovovich v Monster Hunteru. Takže jak jste na tom vlastně třeba s herníma filmama nebo se seriálama, který teďka hodně jsou v kurzu? Tak Last of Us si šetřím. Jo, to byla právě ta otázka. To byla otázka. Jako. Furt přeskakuju na HBO tu první stránku, kterou to nabízí, jako a jdu někam jinam, kde už jako tam jdu a pevně doufám, že vydržím do vypublikování celý řady a pak to zdrtím jako během jedné noci, protože takhle, já vlastně se na to těším o to víc, že nejsem zatížený tou hrou, protože jsem ji jako logicky nehrál. Jasně. Ale těším se na to hrozně. No. A jinak, logicky, protože je to horor, nebo...
Já mám pocit, a už je na kompu i? Mm-hmm. Aha. Tak nebo tom... je, nebo teprve bude, myslím. Počkáte, jí vyšla, ne? Ne, teprve bude, ale bude, teď během jara. Měl bude, jsem jako nějak pocit, že to, je jako, že to byla dlouhou dobu čistě konzolová záležitost. Byla. No, tak jsem myslel tu poznámku. Jo. No a pak jako herní filmy, který další? Tak třeba ty s tou Milou Jovovič, jo? Resident Evil. No ale takhle, Resident Evil byl nejdřív film. Ne. Ten první film Resident Evil je podle hry. Jasně. Mm-hmm. To je série Resident Evil je z 96. snad. No. A upřímně s tím... Resident Evil jako miluju. To je, ty filmy. No. To je prostě... Úplně všechny. Mila Jovovič. Já dobře. Wildcard. Já si vždycky zaběhnu takhle. Jako. No. A já si vlastně nemůžu úplně... Asi jsem viděl Doom pravděpodobně. Jasně. To mě úplně nenadchlo. To bylo takový zvláštně pitomý celý. To bylo, no. A se znamená rok. Hlavně tam byla Rosamund Pike, že jo? To je pravda. Ano, a ještě Karl Urban, který ho nikdo neznal. BFG tam mazaně jako přeložil jako Bioforce Gun. Mm-hmm. Takže zase jako to nemůžeme to úplně házet. To. No a... Silent Hill byl třeba. Silent Hill jsem asi neviděl pravděpodobně. No a pak moje dvě největší guilty pleasures z 90. a to jsou Mortal Kombat 2. Z roku 95 a 97. Ty jsem neviděl, já jsem asi viděl... A nebyl teď nový Mortal Kombat? Byl, jsem viděl. Jo. A to se vám líbilo? Já na ty Mortal Kombaty moc nejsem. Jo. To mi jako moc omlouvám všem a skláním se, ale to mi taky přijde trochu pitomější než vlastně... A není tam Mila Jovovič, takže... Ale možná v nějakém DLCčku by byla. Teď přeneším, jak se jmenovala ta hračka, co hrála Sonya Blade v těch 90-kových, ale asi... Prostě vypustila, ta už dávno má po kariéře za těm filmům. Jinak já jsem tam viděl dotaz, aha, který se týkal virtuální reality. No. To jsem si vyřídil vlastně po asi třech návštěvách v nějaký VR herně s mojí dcerou mladší, když byla ještě menší. Hmm. Ona si to dost užila, včetně toho, že to kebulí napálila do zdi v nějaký hry, ale myslím, že to k tomu asi patří. A já jsem si vlastně jako ozřejmil, že můj vestibulární systém jako je s tímhle úplně nekompatibilní. Zkoušel jsem všechny dostupné headsety, které tam měly. A od chodících, stojících, střílecích, po jako různý, jako po Minecraft, po prostě nějakou Forzu jsem jezdil prostě. Jasně. Celý den potom jako člověk bojuje jenom s tím, jestli hodí šavle nebo ne, jo. Teda já aspoň. Takže vlastně pro mě to je úplně marná oblast. Ne, já to mám podobně. Jako já musím říct, že jsem dřív si říkal, kde to bude mít smysl, tak u leteckých simulátorů. Tak jsem si zahrál prostě Ace Combat, což je letecká akce, kdy člověk jako se... Může takhle otáčet, dívat se za sebe a po 20 minutách jsem si šel pro kýbl a už nikdy jsem to nezapnul, protože takhle blbě mi dlouho nebylo. Takže mám to přesně. Úplně stejně. Jako. A nejhorší je, že ono je to jako ještě spojen s tím, že já nevím, jestli máte stejně, ale v tom headsetu je člověku vedro, takže se prostě během chvíle začne potit, je tam taková ta nepříjemná jako vzduchová atmosféra. A já jsem strašně zvědavý teda na PlayStation VR, který jsem se měl dostat v příštích týdnech, že to snad bude o něco lepší, ale kdo ví. No, protože... Ale musí říkat, že jo, protože právě tady komentuje celý PlayStation Česko a říká, že na PCčku vyjde Last of Us 3. března. Tak já se omlouvám, já jsem myslel, že to. Já si tady zaskroluju. A tohle jsem se chtěl zeptat a Michael 44 mě předběhnul, takže hraje pan Veselovský i něco se svými dětmi, nebyl jsem tu od začátku, tak se omlouvám, jestli už se to probíralo. Ta starší Róza si myslím, že vlastně nikdy nic moc nehrála, tu to nebralo a Vicky ta mladší. S tou jsme hráli právě od Amanity, když byla menší. To bylo super. Ona potom na dost let se zasekla u Simíků. Mám pocit, že 4 je poslední. Jestli se nepletu, 5 nevyšla ještě. Miliarda rozšíření. Jo. Takže jako na tom. A myslím, že u toho tak nějak jako končí její teď 15,5 a už ji to myslím jako zas tak netáhne. Jasně. Takže žádný Minecrafty a podobně. Jo, pardon. Takhle, Minecrafty byly jako na začátku úplně total, protože měli ještě, nebo mají ve Zlíně bratrance, takže to hráli po nějakých mě neznámých jako sítích. Jako jasně, Minecraft byl úplně jako super. A skoro bych řekl, že jako díky Minecraftu si osahali počítač jako takovej docela dobře. Jako já musím říct, že
se synem teď velmi aktivně hraju, ne s tím, co má Dulíka, ale se starším. A začínali jsme u Mária a podobně, Switch je na tohle skvělej, ale teď jeho teď strašně chytil Minecraft a já čumím, jak on rychlejc se učí prostě veškerý mechanismy v té hře, než já bych si byl schopný jako on přečíst na Wikipedii a implementovat to. Jsem si říkal, že tam bude stavit nějaký hrady a podobně a on, no podívej, tady jako dáš tohle, musíš do toho hrát tohle a teď si aktivuje portál, tím se dostaneš do jiného světa a já, tam je nějaký jiný svět prostě. Ještě jednou. Co, jako? A to byl ten moment, kdy jsi uvědomil, že jsi starý, že jo? Je to trošku pravda, no. Pak si tam vyrobil i nějaký přístroj na pečení prasat. Jinak v principu na tyhle ty poznámky jsou někteří lidi hákliví, ale v pohodě. Já už jsem si po 40 nějak zvyknul. Já to poznám na honoráři, takže... Dostaneš prémie, no, tak prostě jako... Seš drzej, tak to. No musím teda... Což mě dostává k tomu vlastně za A. Už to asi u nich nechytne, tady už jako nehraju, ale musím ocenit Minecraft Dungeons, kde se krásně pojí Diablovky a Minecraft a musím říct, že to baví i mě. A tím jsem se chtěl zeptat, co vy a klasika jako Diablovky? Nic. Vůbec? Ne. Úplně nepolíbený. Žádný jako běhání, sbírání lootu do nekonečna. Pravděpodobně jsem to asi někde v klíčový okamžik jako dostatečně dlouho neskoušel na to, abych jako objevil to kouzlo. Protože mi o tom dost jako navyprávěl ten můj kolega, se kterým jsme hráli, a ten má nahráno jako násobně víc než já a ten jako v tomhle je jako hodně zažranej nebo byl, ale mě to prostě nějak nechytlo. Jste posmutněli oba. Ne, já jsem se zamyslel nad dalším dotazem a ve skutečnosti já to mám podobně, protože já jsem miloval Diablovky a teď nějak zjišťuju, že když to nehraju s tím synem, kdy jako prostě z toho má radost, je tam padne nějaký hezký loot a podobně, tak mě to prostě už nebaví tam běhat do kola. Budeme hrát to Diablo 4, prostě počkej. Jako no jo, jako jsme si říkali, že budeme hrát Darktide a pak se mi narodí do toho syn. A... Tak já doufám, že za... příští 4 měsíce se ti třeba jako nenarodí další sen. Nepočítám s tím, lásko. Ano? Když se na jo, to bylo na... To nebylo na tebe, to bylo na mojí ženu. Ale je tu další dotaz a jak moc je hraní součástí osobnosti pana Veselovského, respektive jak vysoko je na žebříčku? Zálib. My jsme mohli dělat jako v těch rozhovorech, jako se řeďte nám podle priority, jako rodina, svoboda. Já na to právě teď takhle přemýšlím. No, jako co se týče čistých koníčků, tak jako v top 5 to asi bude. Vedle nějakých sportovních věcí a čtení sci-fi, komiksů a tak dále, tak do top 5 by se to asi vešlo. No. Jaký čtete sci-fi komiksy? No. To bylo sci-fi... Jo, dobře. Tak jaké čtete sci-fi? A jaké komiksy? Plusové body za to, když se vám to podaří jako spojit. Jako... Já jsem teď od vydavatelství Mighty Boys, jmenovala se to Matka. Vím, že vyšla, já jsem od nich kupoval předtím tu trojku, doporučuji. To se teprve chystám, protože pro mě to byla jako vůbec tahle, jako tenhle výlet někam. Tak to byla novinka a vlastně je to super, je to hezky přeložený, jako ten komiks fakt vůbec není marnej. A jinak já jsem jako opravdu hodně zatížený na celý svět Hellboye, respektive na Mikea Mignolu. A mám, jako to když viděl truhlář, který nám dělal knihovnu, jako co jsem tam na to navršil vlastně. Jako pekelnou knižnici. Z věcí, které jako povycházely prostě hlavně venku, které nejsou tady přeložený, tak říkal, že to je opravdu moc pěkně zatížený a byl takový jako nervózní z toho. Mimochodem Hellboy dostane jaký herní adaptaci teďka? Myslím, že buď letos nebo příští rok. Tak to se i bojím teda. Ale bude ale ve stylizaci Mikea Mignoly. A vypadá opravdu velmi dobře. Takže to je to nadějné. Jsem zvědavý. Já třeba jako dohromady 3 filmy, myslím, jsou venku, že jo? 2 s Perlmanem a ten nový. Tak mě samotného to překvapilo, že já jsem s těma všema třema úplně spokojený. Když jsem potom viděl vlastně toho třetího, jako kdo hraje, jak vypadá a tak dále, jsem si říkal, to je takový zvláštní, ale vlastně v tom filmu to celý fungovalo jako a byl jsem úplně rád. Takže jako tohle je pro mě asi úplně jako momentálně nejvíc. A pak je to prostě jako mraky věcí,
Mám od scenáristy Brubekra teď vlastně věci takový, ty Stmívačka, Fame prostě a tak. Tak to mám různě nakupovaný ještě v nějaký zásobě. Takže pravidelný Marvel asi ne a podobně. To mě úplně nebere. Ono je to teda těžký se udržet jako v tom loopu. Ale doporučuji vám fakt tu trojku, to je úplně vynikající antiteze k té Millerově třístovce, tak jako v tom pádu té Sparty a že to nebylo všechno růžový a super. Jak si všichni nechávají tetovat jako ty přilby, tak by si je mohli nechávat přetetovat třeba. Já už jsem si strašně dlouho nic nekoupil, já jsem si naposledy koupil snad Berserka, jako celýho, co vyšel tady v Čechách, ale... Jaký to je? No... Já jsem to skoro neodevřel, protože to je přesně takový to jako koupím si to, dám si to do knihovničky, to je ten moment, kdy jsem jako šťastný, že vidím tu řadu těch stejných obálek a pak si řeknu, přijde na to čas. A... Jako je to vynikající a samozřejmě je na tom vidět, že ta manga je starší a bude to vycházet podle mě ještě tak jako 10 let. Ostatně pořád to vychází japonský autor, už umřel, přebere za po něm ten. Ale jako je to jedna z těch nejkultovnějších mang a vlastně se... A vyšlo to jako s tím japonským řazením? Jo. U nás to vydává vlastně Krev a oni to dodržujou a mají vynikající překladatel, takže doporučuju. A vlastně šel i druhý Berserk, který se píše Berserker. Tam je Keanu Reeves. Tam je Keanu Reeves, který na tom spolupracoval se scenáristama. To jsem viděl někde. No, to teď vyšlo před Vánoci. A já jsem to dostal k Vánocu, není to špatný, ale hodně to teda stojí jenom na té kresbě a na takovém celkem jednoduchém příběhu. Já už bych chtěl něco příběhově macatějšího. No, jste starší už, no. To je v pořádku. To je ve skutečnosti nejhezčí narážka na můj věk, co jsem slyšel v té redakci za tenhle týden, takže jako... Jako, že jsi chytřejší už prostě. Jo, no. Patrik si ze mě dělal srandu a podobně, takže jako... Já jsem zvyklý. Chodem, když jsi zmínil Patrika, hrajete deskovky? Ne. Vůbec ani, když jste do toho jako ne. To stejný jak s tím Diablem prostě. Jako pravděpodobně jsem neměl někde nějaký dostatečně dobrý iniciační moment a je to, vždycky mám z toho pocit, ale to je fakt jako jenom, že jako někde jdu kolem jako něčeho. Máme kus od nás je hospoda, kde se scházejí prostě borci, který to do pozdních nočních hodin hrajou v hospodě. Podle mě asi dračí doupě teda, jestli se úplně nepletu. A je to na mě nějaký prostě jako Ten feeling z toho je pomalej. Já prostě jako na ty dlouhé věci moc nejsem. No. Jasně. Tak. Ale střílečková deskovka vlastně asi neexistuje. Žádný. Ale je deskovka Doom. Teda, jo, to je vlastně pravda. To je jaký to stolní RPGčko, ne? Spíš jako... Ne, deskovka. Jako, hejbeš tam, ono to hejbe těma. My jsme teďka, protože já jsem zase ten iniciační rituál měl v uplynulém roce. To je prostě jako rok 2022 je rok, kdy jsem začal hrát Fortnite a deskovky. Jako to je, a vlastně nevím, jestli jsem o tom psal do svého souhrnu roku 2022, ale našli jsme, jako, nebo je spoustu her, který samozřejmě třeba hrajeme celý večer, ale našli jsme teďka naposledy jednu, která je to deskovka o pouštění draků. A myslím, že se jmenuje Kites. Ano, já ji nesnáším, Patrik, to se mnou hrál jednou a je to tak strašně stresující, že nikdy. Je to prostě deskovka, ve které máte asi 6 přesýpacích hodin a kartičky, každý ty přesýpací hodiny mají jinou barvu a na těch kartičkách, na kterých jsou nakreslen draci, tak jsou zároveň symboly těch barev. A vy prostě, ta hra se hraje kooperativně, to znamená, že všichni hrajou vlastně proti ní a vaším cílem je postupem času vykládat ty karty. Když vyložíte kartu, tak musíte otočit ty přesýpací hodiny, které mají tu barvu toho symbolu. A cíl prostě nesmí se stát, že na některých těch přesýpacích hodinách dojde čas. Takže je to prostě velmi, velmi svižná, velmi rychlá hra. Jedna partie zabere 5-10 minut maximálně. Ale jak říká Aleš, je to velmi stresující. Vzala mi 5 let života za těch 5 minut. To prostě nejde. Tudle otočit, když to přemýšlím prostě nad těma prostě barvama. Nechci. Já jsem chtěl vyhodit ty přesýpací hodiny z okna, abych je neviděl. Je to hra, která... To vypadá jako něco pro mě. Je to potenciálně hra, která umí jako ničit přátelství a takhle. Jo, to jo, no, protože je to vlastně kooperační a lidi člověku to pak vyčítají. Já se ještě ale musím vrátit, protože sci-fi je má láska, jaký sci-fi vlastně a jaký styl a... No, já jsem vlastně v takový jako komplikovaný fázi, protože se sci-fi jsem začal někdy v půli osmdesátek a... To byla doba, kdy jsem vlastně ještě jako mohl číst všechno, co tady vyšlo.
A pak mi to vydrželo třeba do druhé půlky devadesátek, protože vlastně ten rozpřah jako sice byl velký, ale nebyl zase tak velký. No a pak jsem začal dělat jako jiné věci, jako pracovní a rodina a tak dále. Takže mi jako z toho jako zůstalo vlastně jakoby pár nějakých jako stálic. Jako prostě, znáte Vladimíra Šlechtu? Ty dva jako govery prostě a to pohraničí vlastně. A to jako úplně miluju. To je jako, já jako při vší úctě jako ke Františku Kotletovi prostě a tak dále, tak jako vlastně jako pro mě jako tenhle ten jako žánr, ten jako dystopický, postkatastrofický, tak jako splňuje vlastně Šlechta jako úplně, úplně naprosto. Tak to musím vyzkoušet teda. A tam je akorát teda dobrý se mrknout jako na pořadí knížek a začít jakoby zvlášť tu postkatastrofickou vlastně číst jako od začátku, protože kdybyste začal od konce, tak tam je dost věcí jako nesrozumitelných potom. No a jako já to vlastně neumím jako charakterizovat, protože prostě jako já jsem přečet všechny ty klasiky, které tady jako byly v 80. 90. jak zahraniční, tak český. Z českých jsem potom vlastně asi zůstal už jenom pomalu u toho Šlechty. Už mě jako lidi jako Vilma Kadlečková a tak vlastně, tak jsem čet jejich věci tehdy, to, co vydávají teď, to už jsem prostě vlastně na to nedočet, protože jsem potřeboval číst věci jiný kvůli práci, tak vlastně jako nemám tu hlavu jako úplně nafukovací. Takže se vlastně ve sci-fi už jako vyzobávám jenom takový jako Andyho Weira, prostě jako Marťana a Spasitele, a to jsou vlastně už jenom takový jako zobnutí, takže jako já vlastně po sci-fi teď už zas tak velkou představu prostě nemám, no. Ono taky teda teď. Je to k ničemu? Ne. Ne, není to k ničemu, ale jako jsou tam určitý trendy, který už s tím starým sci-fi nemají tolik společného. Jo. A já jsem třeba úplně nebyl nadšený teď z té teorie tří těles, kterou všichni jako propagovali, jak kvůli tomu. To je ten Číňan. To je ten Číňan, no. To jsem čet celý. Mně se to vlastně líbilo. Já jako čekal jsem víc po tom hypeu, já jsem teda měl hrozný problém oddělit v tomhle případě autora od díla. A mě tam jako jeho poznámky na to, jak si má vládnout Čína a co Ujgurové prostě dost znechutili. Uh-huh. A jsem si řekl, jako nedám mu ty peníze, koupím si to aspoň z bazaru. Jako. To mi jako úplně nevadilo, to jsem dokázal odlišit. Tam to jediné, co, že ta, to je trilogie, že jo, pokud se nepletu, tak jako ta první byla úplně boží, protože jsem se vlastně jako úplně namlsal, protože jako celý ten začátek s tím Rudým pobřežím prostě a tak dále, to bylo boží. A pak vlastně na konci, aniž bych teda spoiloval pro ty, kdo to nečetli, jako jak se to dovleklo už vlastně jako do těch celokosmických jako těch, tak to už vlastně jako jde mimo mojí představivost. To už jako je tak velký, že tam už potom jako může vymyšlený cokoliv a jenom tam sedíš a říkáš si, OK, tak jako. Ale zároveň ty strašně složitý věci se vyřešily jako mávnutím nebo prostě jiným rozhodnutím a tak jako těžko si kolem toho, je vlastně opak toho Martina a Weira, který to bere velmi do detailu podle mě a tím vědeckým způsobem a tohle spíš jako souhlas. A pokud se nepletu, tak Spasitele teď filmujou. Takže to bude jako, na to se těším hrozně, protože jako jak všichni, nebo jak jsem pochopil, tak se dost hejtuje ten film Marťan vlastně a já jsem z něj úplně nadšený. Já jsem se taky líbí. Já jsem viděl pětkrát a jsem fakt spokojený jak s knížkou, tak s tím filmem, takže. Tak já bych, jelikož nás sleduje moje žena, která nemá ráda hard sci-fi, ale Interstellar si líbil. Vidíš, tohle je doporučení, že se ti bude líbit i Marťan, který ho ti doporučuju, protože je to zábavné a není to takový hard sci-fi. Tak. Mě vždycky problém prodat tyhle ty. Já vlastně využiju toho, co si tady zase nakousnul ty teďka, Aleši, s tím oddělováním autora od díla. Protože jste říkal, že máte rád střílečky. Teď se chystá jedna taková, která se jmenuje Atomic Heart. Nevím, jestli jste ji zaregistroval. Ne. A mluví se o ní jako o ruským Bioshocku. Bioshock znáte? No, ano. Vy jste hrál Prey, že jo, vlastně taky. Hrál jsem Prey a hrál jsem i Bioshock. Jasně, tak tato hra je jako údajně tomu velmi podobná, ale má tu jako velmi ostentativní, řekněme, sovětskou stylizaci. Aha, aha. A jako
To, co je možná ještě o něco větší problém, je, že prostě to ruský studio, který za ní stojí, tak se zuby nechty brání tomu, aby jako udělalo nějaké politické vyjádření, prostě aby vlastně odsoudilo to, co se teď děje. A ještě k tomu vlastně před časem udělalo v Moskvě takový mejdan pro novináře, který byl přesně ve stylu takového toho sovětského nevkusu se všema těma heslama a estetikou. A naše kolegyně Šárka o tom v minulém týdnu napsala komentář, který rozhodně vzbudil jako velký ohlas, minimálně prostě v diskuzích se o tom čile jako diskutovalo. Bylo to takový polarizující. Je to docela polarizující a mě by zajímalo, jak se na tohle to díváte, jestli prostě i v těch hrách, jestli tohle vědomí třeba by nějakým způsobem ovlivnilo to, jak tu hru pak budete hrát? No asi nějak jo, ale jako pokud ta debata se vedla jako hrát, nehrát, tak to je jako nečíst jako určitý knížky, jako to je ptákovina, teda z mýho pohledu, to znamená jako hrát. A jako pak to můžu říct, prostě byla to... tendenční říct, slovo. Klidně řekněte, tady jsme úplně... Byla to sračka a nedalo se to hrát a ještě ke všemu to udělali prostě pitomci, kteří jako mají rádi Putina. Ale jako ohledně toho, jako jestli to vůbec jako hrát nebo nehrát, to jako myslím je úplně irrelevantní. Protože teď vlastně ta politika, který vy se věnujete v profesním životě, do her vstupuje čím dál častěji, čo minulém týdnu, nebo dokonce snad teďka někdy předevčírem jsem si přečet, že fórum Resetera, který je poměrně dost významný, tak začalo vlastně rušit veškerý diskuze týkající se Hogwarts Legacy, což je chystaná hra z univerza Harryho Pottera, vlastně protože J.K. Rowlingová je považovaná za transfobní osobu, což jako je pro mě třeba jako absurdní. Ale tam mi to přijde absurdní především proto, že vlastně už je to takový to jako... že jakýkoliv spojení s tou osobou je teda potenciálně toxický pro určitou skupinu lidí, ale právě v případě toho Atomic Heart, kde je to přímo vlastně dílo lidí, který zjevně prostě jako se úplně nechtějí asi odstřihnout od imperiální minulosti Sovětského svazu, tak je to o něco komplikovanější, podle mě. No jasně, ale tak jako vzhledem k tomu, že se tady nebavíme o... nebo jinak, jako bavíme se ve své podstatě vlastně jako o penězích. Bavíme se prostě o tom, jako jestli má Steam nebo ostatní prostě elektronické obchody jako nabízet Atomic Heart, a bavíme se o tom, jestli prostě se má o tom mluvit na nějakých veřejných fórech. No, u Steamu nebo v ostatních je to na obchodním rozhodnutí, jako jestli do toho půjdou nebo ne, jestli si to obhájej. Jako já osobně bych byl klidně pro to, aby to nedělali, protože prostě hold, jako proč přihrávat peníze někomu, jako kdo mává prostě jako ruskou vlajku a říká, že je prýma prostě zválcovat Ukrajinu. Ale jako celá ta situace s J.K. Rowlingovou mi přijde jako... To je absurdní. Jako extrémně absurdní a opravdu jako totální šaškárna prostě. Takže no... No, myslím, že na tom se shodneme, byť asi napříč redakcí nemáme úplně stejný názor na tohle, ale jako tady tohle osazenstvo... Přesně naše, no. Jak se tomu říká, naše konzervativní křídlo. Já jsem strašně liberální člověk, jenom občas některé reakce prostě typu tohohle země dělají konzervativci, což nejsem, no to je jedno. Každopádně... No ale jenom pardon, jako vlastně na začátku jste to jako pojmenoval jako oddělení nebo potenciální oddělení autora nebo autorky od toho díla. Tak já jako osobně jsem jako zastáncem toho, jako až bude J.K. Rowlingová psát cokoliv jako ve svých dílech proti jako trans lidem a bude rasistická, xenofobní a cokoliv, jako jasně, tak to prostě, jako pojďme to řešit, ať to prostě jako jasně. Světový knihkupectví prostě neprodávají, ať je to bojkotovaný a tak dále, ale prostě v jejich dílech se nic takového neděje, takže. Jako z mýho pohledu vlastně tohle jsou na tom konečném uživateli, hráči, čtenáři, komkoliv. Já tohle to mám u Luky Janinka. Jehož prostě první tři noční hlídky já jsem miloval, přišlo mi vynikající a pak jsem četl ty další a začalo to tak nějak jako zasmrádat. A pak tam byly ty nový romány a tam už prostě byla ta démonická Ukrajina, pak teda přišla do 2014, jeho stupidní prohlášení o tom, že jsou tam všude fašisti a podobně, a v tu chvíli se mi to tak strašně znechutilo, že i kdybych si teď chtěl přečíst, tak ho nebudu kupovat nové knížky, to je samozřejmě, nebudu musívat peníze a Argo ho krásně vytrolilo tím, že
veškerý prodej jeho knížek proslalo Ukrajině, ale jakože už mi to i znechutí ty hlídky, které jsou podle mě dobrý. A mám to v tomhle, že je to strašně individuální. No dobře, ale jako nejste asi ten, který by prostě jako na fóru v momentě, kdybych já tam napsal jako první tři knížky od Lukijanka, první tři noční hlídky jsou vlastně jako skvělý. Protože podle mě jsou. Prostě. No. Já si pamatuju jako na ten pocit z toho, když jsem je čet. A prostě podle mě jsou skvělí. Tak asi nebudete prostě jako huláka zavřtého jako do klece, prostě, protože prostě tady jako hájí jako rusofila. No to samozřejmě ne, no. No tak... Mimochodem, když jsme v tomhle tom tématu, sérii Metro jste vyhrál. Protože tam je zrovna to je ten případ je ten toho Glukovského, který to veřejně odsoudil. A mimochodem i ty knížky jsou skvělý. Jsou, no. Jsou, no. Jsou perfektní. Já tady mám teďka připravenou sérii otázek, která už se trošičku odklání od her, ale míří spíš k tomu, k vašemu primárnímu zaměření a k tomu, jak vás možná naši diváci znají nejvíc. A napsal jsem si tady pro, mám tady v závodce pro odlehčení. vlastně na systém těch vašich rozhovorů, kdy vy vlastně máte v uchu sluchátko s nápovědou, je to tak? To není nápověda. Není to nápověda? No tam sedí editor, který je, jako nápověda je třeba jednou za tři rozhovory, jakože třeba řekne jako ještě tohle. Hmm. Ale jako tam není jakoby žádný fact check jako online, protože to by se asi časově nedalo stíhat. To právě byl ten můj dotaz, trošku v souvislosti s tím, jakože já zvládám u her poslouchat ty podcasty, jako jak to děláte, že vlastně se s někým bavíte a ještě vám jde nějaká... Jednak to je trénink, protože v České televizi do toho ucha mluvil jednak můj editor, a protože editor seděl v jiné místnosti tehdy než režisér, tak do toho ucha mluvil ještě režisér, jako nějaký. A bylo dobrý, jako v jednu chvíli to tam bylo pozapojované tak, že režisér nevěděl, že mluví editor, takže někdy mluvili přes sebe, což bylo boží. Ale jinak, jako v principu, to ucho je proto, aby, jako když ten moderátor se vlastně do toho, když je to komplikovaný rozhovor, jako těžký na přípravu i na tu exekuci potom, tak když se do toho vlastně zaberete a ztratíte pojem nejenom o čase, ale ztratíte vlastně pojem jako o té jakoby naplánované linii, že se vlastně na něčem kousnete, protože vám to v tu chvíli přijde důležitý a na tom se točíte, tak on tam je editor nebo editorka proto, aby vás jako z toho probrali. Hmm. Už se na to vysrdí dál prostě a tak dále. No tak to mě krásně vlastně vede k další otázce, kterou jsem si tady napsal. A to je vlastně, jaká je podle vás ta míra, do který moderátor ještě může jako usměrňovat hosta? Nebo jako kde ji máte třeba vy položenou? Protože já se teďka jako dívám na všechny ty prezidentské duely a tak dále. A občas zcela upřímně křičím na televizi a říkám si, pane bože, už to někdo zastavte prostě. A mám pocit, že je to strašně bezzubý. Ale zároveň si prostě pořád říkám, jestli teda existují nějaký jako pravidla pro to, co teda ten moderátor ještě může nebo nemůže udělat. No, pravidla existují... Nebo takhle, dovedete si představit, že někomu při rozhovoru do obličeje řeknete lžete? Jo, jasně. No jasně. Jako... Akorát, že to není moc jako... Vy musíte říct lžete, protože tohle. Musíte to mít jako tu cestu připravenou, protože když řeknete lžete, tak jste jako... Ne, tak jsem to jako myslel, že samozřejmě to budete mít jako vyfiltrovaný. No jasně. A jestli potom třeba z vaší zkušenosti je možný ten rozhovor vést ještě dál, nebo jestli se ten člověk jako úplně zadrhne? Tak pokud to není Andrej Babiš, tak se vesměs zadrhne. No... Když ono za normálních okolností, vlastně se vám to zas tak často vlastně nestane tohle. Protože vesměs politici jako explicitně jako takhle úplně nelžou. Jako lhal prostě tehdy Hašek před těma rokama Daniela Drtinový jako v televizi. Veleba, no a ten vlastně. Ale vlastně nelhal. Ten jenom nechtěl říct, jako kde vzali ty prachy, který poslali Zemanovi. Jo, takže vlastně vy jakoby takovou tu jako explicitní situaci, kdy ho máte jako na pánovi prostě a je zřejmý, že lže a vy máte proto důkaz a tak dále, tak to se stane úplně, úplně výjimečně. Jako se to stalo Daniele prostě s tím Haškem. A to ještě jako jenom díky tomu, že tam byl jako ten výjimečný příklad, že ten online fact-checking byl ten, že ona se ho tolikrát zeptala taky proto, že náš editor jako říkal, ještě vydrž, my to hledáme. No,
Ta moje vlastně další otázka mířila k tomu, jak se s tím vyrovnáváte vnitřně, když proti vám sedí někdo, kdo vám prostě lže do očí. Protože to je jako i pro normálního člověka, je to vlastně relativně jako kuriózní situace, že? Když jako s váma někdo skutečně mluví tím způsobem, že oba dva víte, že lže, ale on to dělá tak nestoudně, že prostě je téměř těžký ho s tím konfrontovat, protože máte tu jistotu, že to s tím stejně nic nezmění. Tak jako jestli máte nějaký recept na to, jak v tu chvíli třeba udržet vážnou tvář, nebo... To já bych ji ani neudržoval. Jako... Já jsem jenom chtěl říct, že moje situace je výrazně jiná než kohokoliv ve veřejnoprávních médiích, protože ve veřejnoprávních médiích, když, což je taky ta problematika teď těch prezidentských duelů, protože vlastně v momentě, kdy jeden z kandidátů k tomu přistupuje, takže vlastně je možný tam nasázet cokoliv bez ohledu na to, jestli to je fakticky správně nebo ne, tak tím jakoby rozšlapáváte jako princip té debaty, protože tím vlastně nutíte ten formát k tomu, aby dopadl dvěma způsobama. Buď ten moderátor bude napravovat vlastně to, že vy lžete, a tím pádem vy budete mít vlastně najednou v ruce hrozně silný argument, vy jdete jenom do mě a nejdete do mýho protivníka, zatímco ten protivník jako může být konsenzuální. A teď neříkám, jako kdo bude lepší prezident, nebo to, teď jenom čistě tom trojúhelníku jako moderátora dva respondenti. A nebo to dopadne tak, že to necháte bejt. No a k čemu to pak je? Jasně, no. Tím jenom chci říct, že vlastně tenhle ten formát je jako úplně hrozně nešťastný. Nevím, zároveň nemám jako v zásobě nějaký jiný. Ty rozhovory jeden na jednoho jsou v tomhle ohledu prostě lepší. Ty duely, pokud jsou ty respondenti takhle naladěný, jak jsou teď, tak jsou prostě extrémně komplikovaný. Když jste nakousnul ty veřejnoprávní média, tak vlastně i k tomu já tady mám jednu otázku, která mě napadá, čím více vlastně dívám na všechny ty debaty a duely, ale obecně, když čtu média, a je to trochu souvislý i s naší prací, protože po nás čtenáři často při hodnocení videoher nebo při tom, jak se vyjadřujeme, požadují objektivitu. Což je konkrétně u formátu, jako je recenze, úplný nesmysl, že? Protože recenze vždycky bude prostě ten náš subjektivní názor. A mě by zajímalo, jak se díváte na jako smysluplnost objektivity u médií, které nejsou veřejnoprávní. Jestli vlastně média jako jsou... prostě soukromě vlastně média, jestli je to u nich vlastně žádaný. Protože třeba já osobně mnohem radši čtu názorový články těch komentátorů, u kterých vím, co si myslí, a i když s nima nesouzním, tak to oceňuji mnohem víc než nějakou jako předstíranou objektivitu, i když stejně všichni víme, že jsou to lidi jako my a mají svoje názory. Já si myslím, že to jsou prostě dva akceptovatelné, nebo dvě akceptovatelné polohy. Ta jedna je názorový médium se vším všady. Bohužel teda pro mě i s tím, že potom čistě zpravodajský články mají prostě titulky a perexy vlastně už zabarvený jakoby tím názorem. No a nebo to budou dělat, jako to děláme třeba my, ale máme tu výhodu, že děláme jako jenom rozhovory, my jako nepíšeme články a tak dále, že vlastně jako tam máme jako ten odstup, že se prostě snaží moderátoři... Děkuju moc, děkuju. Že se snaží, jako je trochu komplikovaný pro mě nakládat s tím termínem objektivita, protože to bychom si museli dost přesně potom formulovat, co to přesně je, ta objektivita. Jako tak řekněme to, o co se snaží právě třeba Česká televize a nebo Český rozhlas prostě. No. Jako je to udržitelný, aniž bychom... Aniž bychom dospěli k tomu, jako že to bude 5 minut Židi, 5 minut Hitler? No, tady ale... zase Aleš. Ale... ale tohle je klasický. To už je podruž. No ale 5 minut Židi, 5 minut Hitler. To není objektivita. No jako, právě. To je fakt, já si myslím, to že je to fakt idiotský prostě přístup. Jako. Česká televize a Český rozhlas by z principu vlastně, znovu říkám, ale je to extrémně komplikovaná situace třeba ve formátech, jako jsou teď ty duely, by z principu měla vlastně jako poukazovat na to, kde jsou jako lži a tak dále. V kodexech obou médií je to vlastně poměrně přesně napsaný, já to nedokážu teď citovat prostě z hlavy, ale tam není potřeba vymýšlet Ameriku, tam vlastně
ty kodexy a tím pádem jako v zákoně je to popsané, jak by se ty média měly chovat. Jde akorát o to, jestli jsou jako tak odvážní, že vlastně řeknou na začátku, podívejte se, jako budu jednat podle kodexu, když budu mít prostě pocit jako z mého pohledu jako oprávněný, že jeden z vás lže, tak na to poukážu, ale reakce je na tom druhým z vás, protože je to mezi váma dvěma, já jsem tady jako moderátor, třeba. Ale říkám, extrémně komplikovaná situace a to, o co by se měla snažit veřejnoprávní média, je pro mě jako extrémně důležitý, protože nechat to čistě jenom na názorových, tak vlastně bude dáno sluchu jenom těm, kteří si najdou místo na trhu. Ne, to vůbec jako nebyla otázka na to, jestli bychom měli jako rušit veřejnoprávní média, spíš jako jestli ty ostatní by měly ty objektivitě nějakým způsobem aspirovat. Ne, ne, jako k tomu podle mě není žádný důvod. Svobodný rozhodnutí. Je pravda, že stranické tisky tady od první republiky. Takže... Což jako je, jako no, noviny byly pro ty a tohle je jedna z mála věcí, co mě netrýzí, ale... Aleši, ty jsi tam měl několik otázek na crowdfunding a tyhle ty věci. Jo, ale já tady, než mi odskrolujou dotazy, tak já se ještě opět vrátím. Dotaz Martina Kasoviče, jestli jste zkoušel české hry, třeba Mafii nebo Kingdom Come? Mafii jsem odehrál celou, nebo takhle, obě dvě, obě tři ne, tu třetí nějak jsem na to toho neměl chuť. Ušestřil jste spoustu času. Jo, jo. A Kingdom Come je... Pomalý a bez střílení. Pomalý a střílení tam je, myslím. Z luku je, no. Ale jako hrozně se mi líbí jako to všechno, co je kolem toho, jak je to udělané, že to je prostě na sázavě kolem samopší. Všechno, jako opravdu vlastně Warhorse úžasnou práci odvedli, ale to vlastně není hra pro mě. Čímž neříkám ani slovo o kvalitě té hry. Jasně, ne, tak to je úplně pochopitelné. Tím mi asi došly dotazy z diskuze, protože... Tak se nám všichni hádají o J.K. Rowlingový. Takže ano, je to kontroverzní téma. Ne, je tady dobrý dotaz. Sejvan se ptá, jestli si myslíte, že Andrej Babiš někdy ještě přijde do DVTV? Já vlastně nevím. Až bude mít pocit, že mu to neuškodí, anebo z jakéhokoliv důvodu pomůže, tak by asi přišel, ale teď proto nemá žádný důvod. Když zase, jak ukázal na ČT, nobody expects Spanish Babiš. Jo, jo, to chápu, ale si představuji, jak jako vbíhá prostě v tom červeném hábitu té španělské justice, teda španělské inkvizice k nám, ale hele... Myslím si, že ve svém pokusu zaujmout voliče Fischera by udělal i tohle, takže jako... Není to vyloučený, ale moc tomu nedávám, jako mám pocit, že to bude stejný model jako s Milošem Zemanem. No vlastně, když jsme u tohohle, jaký byly nejhorší hosti? Z hlediska jejich zvládnutí a nebo i toho vlastně, což u nás se děje asi častěji, že občas my si pozveme vývojáře a oni jsou úplně zvyklí mluvit na tu kameru, nebo to jsou nejhorší. Zamrznou. Nemyslím vývojáři, ale vlastně, když špatně odhadnete, my jako děláme něco, čemu říkáme podle seriálu Newsroom před rozhovory. A to vlastně jako, že naši koeditoři prostě jako mají delší řeč jako s tím, s kým my jsme ještě nemluvili. Aby se to ošahalo, aby se vědělo jako, abych já tam jako prvních pět minut jako nehledal terč jako v tom rozhovoru, ale bych už jako věděl, kudy kam jít. A když tohle to vlastně se z nějakého důvodu, že po tom telefonu ten člověk byl docela v pohodě, pak přijde do studia, rozsvítějí se kamery a on zamrzne, tak to je hrozný úplně, protože s tím se nedá nic dělat, to víte sami. Prostě tam můžete šaškovat, ale nic z toho nebude. A jinak, jako samozřejmě, když někdo destruuje celou tu debatu, jako pan bývalý poslanec Volný, jako když jako to pojme takhle způsobem, tak to je taky napitel celý. A zase byl Medvídek. Zase byl Medvídek. Byl Medvídek a je to legendární jako díl, co si myslím. No, ale jako, že bych z toho byl úplně vorvaný, to teda nemůžu říct. No chodem, jak dopadl ten člověk, co se vám tenkrát přilepil ke stolu ve studiu? Jako, jestli má tu ruku ještě? No. Jako, jestli vám tam nenechal kusy kůže, nebo jestli tam třeba je. Ještě pořád je. Jestli ho krmíte. My máme
jeden z našich kamarádů, David, který tam jako v tu chvíli byl, tak vlastně tam došlo k paradoxní situaci. On si nevšim, že byl za ním, tak on si nevšim, co on tam dělal, protože on snímal moderátora. Aha, vlastně. Takže a bylo to v živém vysílání, to znamená, že po téhle dvojici, která tam byla, tak tam jako musel nastoupit další host a ten David měl pocit, že ten host tam jako i přesto, že mu říkal, už musíte jít, jako my potřebujeme prohodit to, že tam je jako delší dobu, tak ho čapnul a vlastně ho od toho stolu odendal jako ještě než to úplně zasklo. Ale myslím, že to nemuselo být úplně příjemný. A potom jsem mu říkal, Davide, ty jsi od, jako odtrh. On říkal, já vůbec nevím, že jsi tam přilepil, to jste říkal až potom. Pochodem v chatu se objevil dotaz, který je trochu souvisící s tím tématem, jestli pijete. Piju. Vidíš, tak ti říkáš, že mám vzít ten rum, prosím tě. Konečně jsme se dočkali odpovědi na tuto zásadní otázku. A když tak, kdyby se tam vrátili tyhle aktivisti, tak ono na ty vtehry nějaký je docela dobrý deponder, tak to okamžitě pustí. Je to plastikovýho modelářství, že se to na to naleje a hned se to rozpustí, takže... Já bych vlastně pravděpodobně, asi kdyby se tohle stalo znova, tak doufám, že nás neslyší, ale tak by jako řekl, dobrý, výborně, tak děkuji, že jste přišli, můžete klidně sedět dál, vám necháme rozsvíceno, jestli chcete. Strašně pobavilo, ono se to teďka stalo někde v Německu při nějakém koncertu Filharmonie, že se takhle dva lidi přilepili před dirigentský pultík. Ale netušili, že ten, že to zábradlíčko je odendávat. A oni je odnesli s tím zábradlíčkem. A pak je vyfotil, jak velmi smutně se stojí někde ve foáje. Ale jako musím říct, že my jsme vlastně z té stejné organizace potom měli jako dalšího člověka, mluvili jsme s ním jakoby o vůbec principu tohodle jako přilepování se k těm obrazům a tak dále. A jako mě proto nemusí jako být srdce, jako protože v sobě nějak jako ten aktivistický mód nemám. Ale ten rozhovor další vlastně byl jako velice smysluplný a to, jakým způsobem on to vysvětloval, tak to jako dávalo jako hlavu a patu, pokud máte určitý jako pohled jako na svět. No, a vlastně ten ničitelský moment v tom byl jako výrazně menší, než se zdálo z tý, jako podle těch prvních zpráv. Tak jako ono je to asi jako v každé organizaci. Jako já nikdy neříkám, že jsem člen strany zelených už jen proto, že mě zcela irituje. Já odcházím. Právě, já už jsem dlouholetej a mě prostě irituje od nástupu Matěje Stropnického, což už je také pár let, jako kam se ta strana posunula a vidím tam prostě členy, jako je můj otec, který je tam od založení a jsou to ty starý pánové, co se o to starali. Jsou tam ty šílený aktivisti, co by zakazovali všude auta. Já si říkám, já to nemůžu nikdy říkat, takže teď jsem se tu jako propálil, ale zároveň se od nich musím distancovat. A je to takový, že si myslím, že v každé té organizaci je někdo normální a pak někdo nenormální. A pak tu SPD, kde jsou všichni nenormální, ale to je jenom můj osobní názor. Tak good luck. Ne, já to vzdávám, jako se přiznám, já jsem neaktivní takový. Jako. Já ještě si tady dám dotaz. Zmínil jste Newsroom, máte ho rád? Jako ten seriál? Ten seriál. No jasně. To je skvělý. Jako, já vím, že je strašně takový idealistický a podobně, ale zároveň mě, vždycky, když se dívám na tu reprízu, tak ve mě jako vzbudí to novinářský jako nadšení. A my jsme popravdě řečeno s kolegou Honzou Rozkošným, jako než jsme založili DVTV, tak jsme jako se dívali na Newsroom tehdy a byli jsme tím okouzlený a jako měli jsme v sobě ten náboj z toho, takže... Já a hrneček jsem... Mission to Civilize nemáte? Ne. Tvoje dotazy na crowdfunding. Crowdfunding. Alešek. Crowdfunding, my to tu spojíme, protože crowdfunding se vlastně stal obrovskou věcí, myslím si, že kdysi primárně díky hrám, kde do toho plynuly obrovské miliony. To tak 10-12 let. 10-12 let, kdy vznikaly úplně šílený prostě na Kickstarteru hlavně projekty, kde lidi zjistili, že hlavní nostalgici jsou schopni sypat obrovský peníze, až tam vznikaly projekty typu... Civilization. Civilization, nebylo to taky přes... To nevím, já myslím, že v té první vlně to byly staré adventury, že se vrátí jako Larry a že se vrátí jako... No, co tam ještě bylo? Double Fine, a všechny tyhle ty věci. Pak přišly RPGčka, pak někdo byl tak drzý, že řekl, udělá klasik RPG, já vůbec neřekl, o čem to bude a podobně. Někdo řekl, že udělá vesmírný simulátor a
to je pravda, ale tak tam už bral mnoho miliard a stále nevyšel. Já to jsem myslel, a to se jmenuje... To je Star Citizen. Star Citizen, tak ano, ano. Jo. To jsem měl jako pocit, že to je úžasně dlouho. Na tom, jak dlouho, se na to jako... díváte, je to buď jako nejepičtější projekt, anebo je to největší tunel v historii. Já už tam jako asi 10 let vlastním jednu loď a třeba se mi časem zhodnotí. Jako, vím, že si tu hru zahraje možná můj syn, ale tak jako... Ale v principu jako něco bylo vyrobený. Jo, no, takový jako kusy, který na sebe trochu lícou, jsou všechny v alfě, moc to hru nepřipomíná, ale pořád se na tom pracuje. Jsou tam nasnímaný herci, kteří pravděpodobně zemřou do té doby, než to vyjde. Protože... Mark Hamill a Jelena Andersonová třeba, takže... Jako jo, no. Ona asi se toho možná dočká. A Mark Hamill třeba taky, on vypadá, že má silnej jako kořínek. No a každopádně u her to ustoupilo a teď to vlastně přešlo na to, že crowdfunding je schopný financovat deskovky, uměli obrovský boom, ale hlavně i projekty, které jsou neherní a nezábavní, čím se dostáváme k vám a k DVTV, protože crowdfunding je asi nezbytnou součástí toho, jak DVTV funguje. Vy jste měli nejúspěšnější projekt v roce 2019 to bylo? 20? 19 nebo 20. Když 19 nebo 20. No, vybral jste asi 9 milionů. A skoro 10. Krása. Musíme si udělat tak nějaký... No to nedáme. A teď vlastně máte další. Do této chvíle jako crowdfunding bylo vždycky v určitých jako zlomových okamžicích pro nás extrémně důležitý nástroj, jakým způsobem vybrat prostředky na jako pořízení třeba techniky a tak dále. A ten druhý a teď ten třetí, tak ty jsou zejména kvůli náběru předplatitelů. Mm-hmm. Takže my máme nějaký jako interní cíle, nebo můj třeba cíl je teď u tohohle crowdfundingu se dostat na 2000 nových předplatitelů, což prostě bude jako krásný. Myslím, že se k tomu jako dostáváme a dostaneme. A myslím si, že tím jako crowdfunding jako nástroj pro DVTV končí. Protože prostě v momentě, kdy se dostáváme jako úplně definitivně jako na vlastní nohy a budeme to mít, nebo máme to prostě jako vymyšleno, včetně televizního kanálu na podzim spouštěného jako na IPTV a tak dále, tak potom už to vlastně jako zas tak velký smysl nedává. Mm-hmm. A vlastně jediný příjem teda už bude jenom z těch předplatných. Nebudete mít i klasickou reklamu. Je to složitější, ale jakoby nejmasivnější jako základ bude ten předplatný kmen. Mm-hmm. Se teď jako dostáváme někam skoro ke 20 000 a to prostě bude základ. Potom asi pravděpodobně se dostaneme k něčemu, co bude mimo paywall jako s reklamou a rozhodně do podzimu budeme spouštět ten lineární kanál jako u IPTV operátorů. Mm-hmm. To, jakým způsobem to bude jako porovnaný, jestli tam bude nějaký jako časový delay, nebo jestli to budou jako jiný videa, jestli tam budou videa jenom DVTV nebo videa třetích stran, tak to je vlastně jako na celou jako debatu a to bude rozhodovaný teď v průběhu jara. Ale prostě DVTV teď prochází masivní transformací. No, jako vlastně největší asi od vzniku v tom roce 14. No. Takže kdybyste chtěli přispět, tak ještě týden běží? Ještě daleko díl, ještě skoro 3 neděle. 3 neděle. Na Hit-Hitu, když si zadáte DVTV, tak tam ještě, myslím, je docela dost odměn. Budeme rádi. Určitě nějakých večeří a tak, že? Hele, mám pocit, že holky jsou jako v tomhle odvážnější, takže tam mám pocit, nějaké tyhle ty osobní setkání jsou. Já jsem tam měl asi 8 odměn, jako, nebo možná míň jako na běhání. A to je super, to je paráda. To jsou dvě verze. Z nás není že... ne, to je verze... Italský nightclubový tanec s vaší kolegyní Danielou. Jako. Ne, verze s běháním je, jako, že jako ten, kdo si to pořídí, tak jako moc neběhá, takže vlastně to je jenom takový jako dvouhodinový jako povídání s procházkou. Aha. A nebo to je někdo, kdo běhá vlastně tak, že já si jako úplně vyplivnu plíce u toho a povídá on. Jo. Ale to chce spousta fanoušků, jako jenom abyste poslouchali. To já klidně udělám. A fialový vlasy už ne? Ne, už ne. Byly růžový. Růžový. Ona to pak jako... Jo. Mně
tohle to ještě potom vlastně vedlo k další otázce, která se věnuje právě nebo týká toho rostoucího množství paywallů v mediálním prostoru. Protože samozřejmě o tom, že média nemůžou být zadarmo, nebo prostě, že ta práce je taková, že si zaslouží, aby se za ní platilo, tak ta je tady už delší dobu. Teď mám pocit, že v těch posledních třeba 2 nebo 3 letech už se to skutečně jako děje. A mě vlastně zajímá, jestli, já nevím, jak to postavit, ale jestli jste přesvědčený o tom, že vlastně v té podobě, jak je to teď, je to dlouhodobě udržitelný v tom smyslu, že třeba, když to vztáhnu na sebe jako na uživatele, tak já jsem, což už jsem tady demonstroval na tom Fortniteu, extrémně náchylný na to, že si chci kupovat věci. Což se projevuje tím způsobem, že vidím, že Deník N má super článek, tady máte, protože si ho chci přečíst. Vidím, že vy máte super rozhovor, tady máte, chci to. Vidím, že na Respektu vyšla fantastická obálka s Andrejem Babišem a s hadicí, která kropí prostě Českou republiku. Chci to. A takhle je tam ještě několik dalších věcí a ono se to docela nasčítá. To věřím. Moje otázka je, jestli vlastně, a ono se to totiž děje třeba i u her nebo u seriálu a u všeho, že? Měli jsme tady jeden Netflix, všichni byli šťastní a teď je těch služeb prostě X, jo, jo. Jestli není vlastně v budoucnu ta jako varianta, že by se to začalo nějakým způsobem slučovat, jestli si vůbec umíte představit, že by se jako začaly dělat nějaký balíčky prostě. Nevím. Nebo takhle, jako byla nějaká třeba interní diskuze třeba mezi váma a nějakým dalším podobným médiem? Mezi náma ne, my jsme tímhle směrem zatím jako v žádném případě nechtěli jít. My se chystáme vlastně na trochu jako jinou cestu, chystáme se na tu cestu, že ten lineární kanál budeme používat vlastně, že jako budeme spolupracovat s tvůrcema jako dalšíma, že vlastně to místo tam bude nabídnout, jako nabídneme prostě jako dalším tvůrcům a tak dále, ale to vlastně není to, na co se ptáte. Já nemám moc velkou důvěru v to, že by jako vznikla nějaká platforma, která by dokázala jako uspokojit vlastně jako finanční nároky všech těch, kteří by jako do ní dávali svůj obsah. To si nejsem jako úplně jistý. A zároveň mám pocit, jestli náhodou ta cesta nepůjde tím, že jako už teď je placení mobilem jako extrémně nízkoprahový. Je možný, že bude ještě intuitivnější. A v tu chvíli vlastně jakoby prostě hold jako ten z toho měsíčního budžetu bude normálnější a normálnější jako ukousávat víc věcí za obsah, který konzumujete vlastně, ať už psanej, což nevím úplně, jakou bude mít jako budoucnost, ale vlastně hlavně za ten digitální. No. Já vlastně jinou možnost úplně přesně nevidím, protože když vidím jako moje dcery, tak jako asi se shodneme, že jako my jsme asi v nějakou jako fázi života prostě stahovali prostě jako věci jako z různých jako podivných serverů, jak vzteklí. Protože prostě jiný přístup k tomu vlastně nebyl. Jasně. Ale zároveň jsme neměli prachy, nebo jsme je nechtěli vlastně do toho dát, prostě protože tohle to bylo jako jednodušší. Ale zároveň třeba teď podle mě je ta situace úplně opačná v tom smyslu, že ten legální obsah je vlastně mnohem jednodušeji sehnatelný, že vlastně než abych já šel a stáhnul si film na torrentu, tak si přes iTunes prostě 2x kliknu a mám ho, že? A vlastně nemusím nic řešit, mám ho na pořád. Ano. No a tak vlastně ještě teda... A jenom pardon, to ještě podle mě není úplně dobrý příklad, protože prostě přes iTunes jako stáhnete teda Apple TV nebo něco, co je pod touhle službou a ty mají ty filmy jako příšerně drahý vlastně jako na to, abyste si je stáhnul jako celý. Vlastně to mám jsou tam slevový akce, takže jako třeba já jsem jejich zákazník, to už vlastně nic neznamená, protože já jsem zákazník Pavle, Klocko. Ne, nejsi reprezentativní. Já jsem byl jejich zákazník jenom chvíli do té doby, co jsem se díval na, jak se to jmenoval, ten seriál sci-fi ta alternativní historie, jak byli Rusové první na měsíci. First Man, ne, to bylo. For All Mankind. Tak, jo. A mimochodem byl super ten seriál. Je vynikající, ale já si myslím, super. Že my se bavíme o jako dvou odlišných věcech, protože vy mluvíte o Apple TV Plus, O videotéce. Já vím, ale já jsem měl na mysli to, za kolik prodávají filmy, jako filmy vlastně. A prodávají je 100 pade? No, jasně.
Což je za mě OK teda. Jako, já k tomu přispěju, protože jsem byl teď o víkendu s malým v kině a protočili se mi panenky. Hmm. Protože vlastně já si v rámci, já si účty a teď si říkám, kolik dávám za streamy měsíčně, a teď mu to vyšpalo tak jako na 11, si říkám, sakra, to je hodně. Teď jsem šel s malým na pohádku na úžasného Maurice, což je podle Terryho Pratchetta, doporučuje to zábavný, má to hodinu a půl. Můj lístek stál 240, dětský lístek 190. A v tu chvíli jsem říkal, já tady vypláznu takovýhle obrovský peníze za hodinu a půl dlouhý film, u kterého nejsem jistý, jaká bude ta kvalita, a vedle toho budu prostě řešit předplatný, jestli si tam teda přidám ten Amazon Prime za 80 korun. Takže vlastně v tomhle kontextu já jsem ochotný za film, který bych chtěl vidět, tak těch 150 zaplatit. A ještě chceš ty načosy, že jo, ten popcorn prostě a to pití, takže... Ne, o tom vůbec nebudeme mluvit, protože to byla vždycky jako bolest jakýkoliv mojí návštěvy prostě jako v tom kině, jakože tadyhle zaplatíte tolikle za lístky a pak je jasně, jako no. Tolikle za... No, my jsme právě kvůli tomu museli domluvit kina, protože malý chtěl načos, no, jasně. Takže to prostě... No ne, ale takhle, jako abychom jako realisticky si vlastně jako spočítali, jako o čem se bavíme, jako pokud jako vy, tak nebudeme počítat skiny, jako a tak dále. Že budeme počítat jako ty jako obsahový vlastně věci, které byste si mohl kupovat. Tak kolik vás to realisticky anebo někoho normálnějšího, než vy, bude stát? Já nevím, jako mě, když se nebudeme bavit o těch normálních... Nedívá se manželka podek, vaše? Ne, moje přítelkyně, naštěstí se nedívá. Ale ještě přítelkyně. jako zcela bez nějakého přehánění si myslím, že to je okolo 2000 měsíčně, spíš víc, pokud do toho započítám takové věci, jako je, já nevím, přesně Apple One, že jo, což je hudba, ten jako cloud a tyhle věci. Mm-hmm. A když bych všechny tyhle předplatitelské služby za měsíc spojil, a nebudu to počítat teda jako mobilní paušál třeba, ale vyložím jenom tyhle věci, tak si myslím, že jsem prostě na 2500 úplně jako... A to si myslím, že normálně člověk jako nemá takhle úplně. Asi ne, no. Myslím si, že jako normální člověk, protože jako když máte jako jednu službu, když zaokrouhlíme na 150, což vlastně jsme ještě vysoko, podle mě. Jako. No, zrovna to Apple má, to jsem si odhlásil lehký, kdy oni to zvedli na 250. Na 250. A tam jako... No ale vedle toho Amazon je prostě... 79. Tak, 79 tak. Tak. Ten je zdaleka nejlevnější vlastně no ze všech těch. Já nevím, tak roční předplatný, jako my jsme za teď nově 15, necelých 1500, ale to je roční předplatný, když to rozpočítáte na měsíc, tak podle mě jako člověk, který to nemá nastavený takhle jako vy, tak bude pod tisícovkou. No a pak je to jako velká otázka, jestli vlastně to je jako... Jasně. To je prostě vlastně pro mě akceptovatelný. Tam už jenom řeším to, jestli jako si budu kupovat jako u nás jeden rozhovor, což jako chystáme. To je přesně totiž ta otázka, na kterou jsem se chtěl zeptat. Jo, ale to je ta nízkoprahovost toho přístupu. Jako. To do toho, jako, chci se podívat na ten rozhovor, nechci řešit vlastně jako... 25 korun prostě třeba. Jako jasně, ale zároveň, aby ta druhá strana měla možnost vlastně vás jako tak trošku jakoby prostě jako chytit. Jako tahle cesta těch vlastně mikrotransakcí nového druhu je podle mě vynikající. A mikrotransakce jsou nejlepší. Ano. Ty si nedáš předplatný DVTV, ty si prostě budeš kupovat každý ten článek. On si dá předplatný DVTV a ještě bude kupovat jednotlivý rozhovory. Kdybyste měl třeba nějaký skiny, že bych se mohl zaplatit prostě a... To není špatná věc. A možná ještě jako nějaký chat, kam by ho posílat jako stickery a podobně. Já si myslím, ano, že to má potenciál. Já se ještě vrátím k tomu, co jste lehce nakousnul, a to, že otázka psaného slova, což je pro mě poslední roky velká bolest, protože mám pocit, že přestávají všichni číst. A pro mě je to pořád primární zdroj získávání informací, protože nejrychlejší, pro mě nejpřirozenější. A chtěl jsem se zeptat, jako taky vidíte ten strašlivý ústup od jak čtení, tak schopnosti vnímání čteního textu, ale zároveň i u videa a mluveného obsahu strašně velký snížení toho attention spanu, že prostě video musí zaujmout během 10 vteřin. Nemělo by tady na té platformě přesahovat 5 minut. A mě to deprimuje. Já ten pocit nezdílím s vámi úplně. Ne. No, jako stejně jako vy se, já dívám jenom do nějaký bubliny prostě kolem sebe. A asi pravděpodobně, tak jako mě je pade, tak pravděpodobně asi lidi kolem mě jsou vlastně v principu naučený spíš číst. Na druhou stranu 19, 15 mám dvě dcery
a ty vlastně jsou jako školou, což je ale v pořádku jako přinucený k tomu, že čtou jak vsteklí. Jako. Asi sami by se k tomu úplně jako nedokopali, ale myslím, že to prostě funguje. No. Nic víc moc k tomu nedokážu jako říct. Jako já čtení miluju, je to pro mě jako úplně hlavní zdroj, nějak to tam mám jako nasměrovaný, takže a to asi je moje nechuť k podcastům jako obecně, že to tím čtením mi to do té hlavy jde líp, ale nejsem si úplně jistý, jako že by to šlo nějakým úplně špatným směrem. Já to vnímám z toho vlastně, my jsme primárně web a kde píšeme a já to tam vnímám, když se dívám na ty statistiky, tak jak to, co lidi proklikávají, pak i z reakcí to vlastně, že poznat, že si nepřečtou ten článek, ale jenom titulek a pak i, že mám statistiky dočtenosti některých článků a tam teda občas pláču. A zrovna mě to mrzí teda u těch kvalitních, kde to vidím, že vlastně jako ty lidi to tam úplně... Vím, že některé články jsou moc dlouhý a taky ty autory sekám, ale přijde mi, že budou poslední 3 roky, to je špatný. A v oblasti toho videa mám pocit, že to hrozně ovlivňuje Instagram se svýma reelsama, kde vlastně jo, on tam měl normálně na to asi tak bude. A YouTube teď pojede ty shorty. No na druhou stranu, jako monetizace čistě na YouTube je, pokud se úplně nepletu, jako u velkých videí jako funguje líp jako a smysluplnějíc, jako myslím tím u dlouhých videí, než u těch úplně krátkých, ale na tohle nejsem expert úplně. Jo, já jsem zase expert jenom YouTube. Jako my teď máme zprávy, že teď budou hodně přitěžovat shorty a jo, že budou monetizovat shorty, protože chtějí konkurovat Instagramu, ale... Kdo ví, já jsem říkal, kdo na to bude koukat na YouTube, a pak jsem měl u syna na tabletu, že on zase jel jako na tom Instagramu a říkám si, to už neovlivním. No to ne, no. A to mě vlastně napadá, vaše děti a YouTubeři, vlastně asi ptát nebudu, protože jestli jste na tom jako já, tak já prostě nemám na YouTubery čas ani nervy, jo, takže... No, to nemám, ale jako holky na tom vlastně nějakým způsobem vyrostly. Jako jako byla doba asi, kdy jako tehdy začínajícího Kovyho prostě a jakoby taková ta, nevím, protože tomu zase týhle věci úplně nerozumím, to asi nebyla jako začínající youtuberská jako skupina, ale prostě tu skupinu, jako když on začínal, tak to sledovali určitě hodně. Teď to nějak jako opadlo, protože prostě holt mají jako jiný věci jako na práci a já je nesleduju. No. Jako mě přijde zajímavý, jak strašně rychle se to mění, že vlastně já jsem nějaký znal z doslechu a vím, že jsou byli slavní ve své době a vlastně synovi je 7, tak on má tu svoji sociální komunitu, kde a on vůbec ty jména nezná a teď mě začala chrlit prostě úplně jiný jména, který prostě mají taky miliony odběratelů a mají vlastní merch a já se kam vůbec je neznám. A tak ale to jsou všechno jako... Je to tak, no. Myslím si, že ta generace po něm bude mít zase jiný, jako... Jasně. Ale takže YouTubeři u vás nejeli moc. Jako myslím, že jeli tak, aby to nenadělalo nějaký jako škody. Tak. Nazbíral si dotazy, jich tam spousta teď zase. No mně přijde, že právě jich tam moc není. Fakt, nebo respektive je tady třeba dotaz, co si myslíte o kryptoměnách, NFT a podobných schématech. Nerozumím jim a nerozumím jim. Takže jako, co si o tom myslím, je v podstatě dost irelevantní. Pak je tady dotaz, jestli se vám někdy podařilo z některého z kolegů udělat hráče videoher. Já ten jako jak se tomu říká misionářský komplex jo, nemám, že bych to jako a třeba, že jste si hnal toho kamaráda na to Call of Duty, ten mobil. A pak že jsme se ptali na ty nejhorší hosty, tak kdo byl naopak nejlepší host, jestli je někdo, na koho rád vzpomínáte? No jako tak máme za sebou jako opravdu jako hrozný tisíce jako hostů, takže prostě
Ne, já si, jako nedokážu si úplně uvědomit, jako spíš to vezmu jinak. Si právě s tím kolegou přes to hraní, s tím Honzou úředníkem, tak si vlastně jako tak, jako my máme rádi, jako já mám rád jako letectví, máme rádi hraní, máme rádi věci kolem kosmonautiky a astronomie. A to jsou všechno věci, které vůbec nefungují. Jako u nás, na naše publiku, to jsou věci, které prostě jako nefungují a hotovo. Takže vlastně jako my můžeme udělat jako rozhovor prostě úplně jako s kýmkoliv z těchto oblastí, které bude úplně boží. Prostě jako nic. Takže jako my si to jako užijeme prostě jako paráda, Mars, prostě jako famózní fotky se, nebo videa se zvukem, všechno. Nic. Ale jako my to máme podobně s některýma články, mě by zajímalo, jestli to berete podobně v tom smyslu, jako že si řeknete, OK, tahle sledovanost nebyla dobrá, ale byla to dobrá profilovka, dobrý téma, takže vlastně dobře vedená práce. Jo. A nebo je ta sledovanost klíčová? Jako, a řeknete, sledovanost si... klíčová úplně není, protože jako my tam jako sledujeme nějaký, jako asi tomu můžeme říkat veřejný zájem, který ale si definujeme my vlastně. A do toho prostě patří, že jako považujeme některé témata a ano, některé témata za důležitý i přesto, že dopředu víme, že i když prostě uděláme stojku a uděláme ten rozhovor sebe líp, se sebe lepším respondentem, tak to prostě fungovat nebude. Ale patří to prostě do našeho portfolia. Tak. A to je super. Jako, že jako nejhorší je podle mě, když se média uzavřou do toho, že budeme psát jim to, co se čte. No a tak to jako nikdo z nás nechce, že jo. Ale zase, když potom přineseš ten nebo přinesete ten článek, ze kterého máte fakt radost a dal jste se na něm práci a třeba je to totální svolka a on jenom tak jako... A já ti pořád říkám, že i tak si to přečtou ty lidi, kteří si to přečetli a potěší je to, no. A můžeš si tím chlubit a nebudeš tam mít jenom clickbaity. Ale jako jo, no, člověku to občas... Hele, a já si myslím, že tím jsme vypotřebovali dotazy z chatu. Já to ještě mám. Matěj Lesko se ptá, jestli má pan Veselovský vzor vedení rozhovoru, anebo je lepší být sám sebou, jak vypadá jeho rešerš skvělého redaktora? Vzor nemám. Neměl jsem nikdy. Rešerš skvělého redaktora? No jako jak se připravujete, jako jak to děláte, že jste tak skvělý redaktor? No, máme na to jako systém vlastně, ze kterého potom jako ty rozhovory, protože my jich děláme, jako teď jsme asi na 12 za týden, točíme 4 dny v týdnu, takže je potřeba vlastně, aby to běželo jako, jako na běžícím pásu trochu. Takže máme jako koeditory, který připravují rešerše, pak je tam editor, který jakoby to definitivně zkoukne, pak to jde moderátorovi, ten si to nějak jako přežvejká, pak se na to podívají ještě dvoje nezávislý oči, jako jestli je to v pohodě, je takhle připravený, pak jako dojde na exekuci. No a jako ta dílka přípravy a hloubka přípravy je podle důležitosti tématu a podle toho, jako jak hodně ten moderátor tomu tématu rozumí nebo nerozumí, jestli je ten rozhovor politický nebo lifestyle a tak dále. Jako příprava je samozřejmě jako alfa a omega, stejně jako další alfa a omega je ten pozvaný host. Mimochodem, díváte se na jiný rozhovory, na rozhovory jiných médií, řekněme? No, jako ve volebních kampaních jsem nucený se na to dívat a jinak vlastně moc ne. Jasně. Protože vás to nezajímá nebo protože máte už toho jako sám? No protože jako protože to bych se z toho mohl zbláznit potom taky jako, protože jako já vím, že je jako samozřejmě asi by někdo řekl, jako, že je dobrý jako sledovat konkurenci proto, aby vlastně jako se díval, kam se to vyvíjí, jak to dělají ostatní a tak dále. Tak ano, jako v tomhle módu jako vím, jak ostatní dělají rozhovory a kudy je vedou a co upřednostňují a tak dále. Ale jinak prostě jako mám normální život, jako nemám jenom práci. Jasně. Ještě vám máme vyřídit pozdrav od kolegů z PC Krámku z Milešovské. Ale vy několikrát zachránili počítač. Zdravím a děkuju.
A ještě tady dotaz, jestli se těšíte na Arcane 2, což je předpokládám ten seriál Netflixovský. Jako to. Viděli jste to? Jo. Já musím říct, že vlastně já jsem z toho byl jako úplně odvařený. Hmm. Protože jo, jako mě to, jako tím, jak to je vlastně ještě jako ze světa, které já jako vůbec neznám, že League of Legends prostě jako no. šlo úplně mimo mě vždycky, tak jsem k tomu byl takový jako rezervovaný a byl jsem z toho úplně na prach. Já jsem vlastně jsem vůbec jako vůbec nechápal jako kde to kdo jako vyrobil a pak když jsem zjistil, že to že na tom dělali asi 6 let, že to prostě vyráběli příšerně dlouhou dobu, tak vlastně to dávalo celý smysl, a tam, protože tam sedlo úplně všechno, že? Ale všechno prostě. Vizuál a hlavně to, že třeba já vůči tomu světu League of Legends nemám vůbec žádný vztah, mm-hmm. a stejně no. to prostě fungovalo naprosto perfektně. Já se na to těším úplně jako hrozně, už jenom proto, že prostě tam na konci byl strašný cliffhanger, jako, takže... A co ke Slovinie? Zkoušel jste? Vůbec. Doporučuji, je to jeden z mála fakt jako povedených fantasy seriálů podle hry a že toho tam teď jako chrlej hodně. Super, třeba super. Na Dragon Age doporučuji nesahat, ale ke Slovinie okay. je dobrá. Okay. Hele, asi bych to uzavřel ještě jedním dotazem, aby to bylo trochu tématické. V crowdfund kampani byla i hra Pije pan prezident. Je možné, že se časem dočkáme nějaké další hry od vás? Hele, nic není nemožné. Teď momentálně máme na starosti hrozný kupy dalších věcí, takže na tohle úplně... her ještě pár máme, těch, ale že bychom teď vytvářeli a vymýšleli další, to úplně ne. Tak tím jsme asi dospěli nakonec. Už jsme skoro začali přetýkat do basketbalu, ale tak... Já si myslím, že jsme to... Já si myslím, že super, jako když máme vynikajícího hosta a lidi se ptají, tak je to skvělý. Jak byste zhodnotil náš rozhovorový výkon? Nebylo to super. Já tak to jsme, jako to jsem nadšený, jako já prostě si zas tak často jako o hraní a o divných seriálech, jako je Arcane, jako nemůžu úplně jako s někým popovídat, takže já jsem spokojený. My si necením ne, toho, co tu máme. Protože já nemám ty kamarády. Tak my si třeba nainstalujem Call of Duty Mobile a můžeme u toho kecat o seriálech. Tak jo, takže vám děkujeme za to, že jste se na nás dívali. Vám samozřejmě děkujeme, že jste si na nás udělal čas a že jsme si tady mohli téměř 2 hodiny takhle příjemně povídat. Já děkuju za pozvání. A teď bychom měli dělat ASMR, ale já jsem si nevypisoval naše přispěvatele. A nemáme tady ASMR ženy. ASMR ženy, ASMR od nás. Budete to muset... Co to je ASMR? To je takový to šeptání do mikrofonu, co má způsobovat speciální. No, je to náš jako running joke, který už funguje možná tak jako rok a půl. Který začal velmi nevinně, že protože nám, nebo naše kolegyně jednou začala takhle děkovat tímhle tím způsobem za příspěvky, čtením přes dívek a pak se to nějak uchytilo a my to nebudeme dělat rozhodně, Aleši. Ne, nebudeme. Jako to, já jsem... to mi připomíná, jako my máme vlastně připravený z crowdfundingu, nám vypadne pravděpodobně jako 2000 men, kterým jako my musíme natočit video, kde jim všem poděkujeme. 2000 men budete točit. Jo. Budete to dělat taky jako ASMR? No ne, teď nad tím právě jsem začal přemýšlet. Když budete mi, jako mikráky budete mít určitě dobrý a jako když se do toho bude správně šeptat a mlaskat a podobné věci, tak to může vyvolat ten tingling, jako jo, to má jako nějak... Myslím, o tom budu muset něco přečíst, evidentně. Jo, no, ale doporučuji číst na Wikipedii a ne na nějakých... V anonymním okně, aby vám to potom úplně nerozhodilo. Ne, to je to celkem nevinný, jenom prostě to má... Ne, ale všichni není to nevinný, když zamíříš do těch špatných... No, ano, ve špatných to... vodách je to velmi špatné. Tak, každopádně ještě jednou vám moc krát děkujeme, že jste se dívali. Tento týden vyjde ještě nějaké video? Záleží, jak ty stihneš Forspoken. Takže nevíde. A... to je fér. No a my doufáme, že se třeba ještě někdy uvidíme a popovídáme se o Call of Duty na mobilu 2. Děkuji. Třeba někdy. Dějte a nebo se. O tom Arcane.